Ty máš čepice, když jsme vevnitř, ty vole, ty máš, zima, jako ty máš venku běžky nebo co? Kvůli tobě, jenom kvůli tobě. Tak tohle jsem je teda upřímně řečeno neslyšel nikdy. No dík. Tak ten director's cut, který vylez, je úplně nejdál. Jedeme? Tak jo. On si usral. Já jsem si... ty máte, je to tam, nechte super. My se třetíme, že jsem si pod fetí. Tak mají trára. To je Gorgrad. Tady dáli já, to je konec. Takže v prvním díle vám chci představit Tomáše Cordna, což je legendární bubeník extrémního českého metalu. Čau, Tome. Nazdar. Hele, mám pro tebe hned špek ze začátku. No dík, ten já mám taky. Vím, že jsi bubenický nerd. Už jsi slyšel o činelech, co se pohřbívají do hlíny? Tak tohle jsem teda upřímně řečeno neslyšel nikdy. Minimálně teda ne jako v pracovní fázi, kde bych jako zaslechl, že takovýhle produkt je někde na prodej. Ale já přiznám se, že mám kamaráda, který je teda jako bubeník spíš tak jako funky jazz fusion. A ten měl takovou úchylku, protože samozřejmě činely, když jsou nový, lesklý, vyleštěný, tak mají poměrně velké množství takových těch vysokých, bohatých, vanilkových alikvot. A tou patinou, která přirozeně na tom bronzu, který je cín z mědí vzniká, tak postupně přicházejí o ty vysoké frekvence, tak jako lehoulince se zatahujou, jako kdyby se na ně dala, já nevím, sametovej hadřík, prostě lehoulince tak jako temněji zvukově. A on tenhle ten proces urychloval takovou nepříliš jako sexy metodou, tím, že po koncertě, kde hrál do půl těla, byl spocený, tak si je otíral o to tělo, a ten pot fungoval jako korozivní materiál na tom povrchu, který nechal sníkat tu měděnku, kterou známe ze střech kostelů jako výrazně rychlejc než kdykoliv jinde, tak ten měl podobnou metodu. A tohleto mi trošičku zní, to zakopávání, jestli teda nemyslíme Dedovi hadry na koncerty Mayhem, tak to mi zní trošku jako podobná. Je to možný, já se v tom zase tak nevyznám, ale já jsem tohleto léto vezl kapelu Oath of Cruelty do Dánska na festival. Ty jsem viděl na Sedmice, to byly skvělý. A jak bubeník, ten je mimochodem i bubeník pro Cruciamentum a Imprecation. To znám podle názvu. Tak mi říkal, že vlastně bubeník z toho, z Mortiferum, no. tak vzal svůj ride, na dva roky ho pohřbil do hlíny. A proto ten ride, když se poslechneš nahrávku Mortiferum, to první album a demo, tak má hodně specifický zvuk a já jsem na to koukal, oni se dají koupit i, už se dají koupit, jakoby normálně takhle ty činely, upravený. No. Ale on chtěl ušetřit, že jo, jako, protože jsou drahý jak prase. Tam jde o tu věc, že vlastně činel, jako klasický, když vznikne, tak se vyrobí takovej bochníček, který se vytlačí v lisu, tím vznikne ten tvar, ten se potom ořízne, pak následuje fáze, kdy se tepe, a on vypadá pořád jako bramborák, je takový vošklivej, tmavohnědej, a potom, když si vezmeš drážky v gramofonové desce, jel by si od středu na kraj, tak takhle při frézování vznikne ten povrch, který mu se říká regulár, to znamená jako ten klasický. Ten se potom může ještě dál v pilinách a leštěnkou leštit a vzniká takzvaný povrch brilliant. A já mám pocit, že to, co on říká, tak je vlastně podobný tomu, co jsou ty povrchy, kterým se říká někde mystik, někde turk, podobně. Je to takový ten bramborák, který nemá to frézování. A ten činel vlastně tím frézováním dostává spoustu těch vejšek a všechny takový ty vysoký alikvoty a takový ty jemný vanilkový vyšší frekvence, který obohacují ten zvuk a naopak z něj hrozně zemitě, suše, temně, tak jako plesnivě. A to se dá dosáhnout buď tak, že vůbec nevyrobíš, pak je to takový zprostší, tvrdší, anebo je to takový ušlechtilejší. A to je, když ten frézovaný nebo leštěný činel postupem času dostane tu patinu nějakou chemickou reakci. Jestli se někdo do sebe vypuliruje ten pot, nebo to zakope pod zem, to zní trošku jako black metalovějc, než ten pot, to spíš jako taková gore prasárna, tak tohle si myslím, že bude podobný způsob. Je to možný, no. Tak to je dobrý. Takže já myslím, že to bude jako... Ten záměr bude, jak se zbavit těch vysokých alikvot a zároveň nepřijde o takovej ten krásnej, ušlechtilej tón, který je vyprodukovaný tou kompletní tím výrobním procesem, který zahrnuje jak to frézování, tak všechny tyhle ty věci, tak potom se to zpátky zatáhne takovouhle
čuňárno. Okay. Já ti pak pošlu tu nahrávku. Já si nejsem myslel, že jsem takový netopír, abych tyhle jemný niance slyšel v takovém brajglu jako extrémní metal. Ale já si myslím, že jo, protože i já jsem si vždycky říkal, co to je, co jakoby, co je to za ten zvuk, protože jsem si myslel, že to je nějaká kovadlina, ne, že to není Ride, pak mi řekl, hele, ten zvuk, tak to je Ride, prostě, co tam má. Já se domnívám, že tohle víc ovlivní ta původní síla toho činelu, ale jako zvědavost jako už teď kontiká, takže dobře, pošli. Super, takže jsem tě navnadil, skvělý. Hele, dneska se budeme bavit o Alicate a Flame. A než se o ní začneme bavit, tak ty jsi začínal vlastně u heavy metalu, Krleš, 94. No, to bylo tak, že já jsem vlastně v 92. prosinci na Vánoce dostal první bicí. A jako úplný začátečník jsem do toho začal prostě mydlit, jak mě napadlo. Žádný učitel, úplně z čistý vody. A můj brácha starší hrál v té době už v kapele Krleš, což byla místní heavy, speed, kapela, která částečně hrála i spoustu předzatých věcí, to znamená... Hrajou do dneška, ne? Hrajou do dneška, fungují do dneška, furt fungujou, mají nějakou vlastní tvorbu a zároveň tam spousta převzatých věcí. Tenkrát to bylo od Status Quo po Inner Cell od Sepultury. A jim v té době nějak odcházel bubeník a kapelník Radek Sádovský, mimochodem syn mýho třídního, na základce, tak to byl člověk, který si dal tu práci, že úplnýho neumětel, jako jsem byl já, začal tlačit do toho prostě, aby se naučil ty základní věci. Já samozřejmě jsem chtěl samý sypačky, nějaký hnusný heavy metal mě vůbec nezajímal. Tenkrát jsem byl prostě nadutý jak balón a myslel jsem si, že všechno bude nejlepší, neumím chodit, ale chci běhat, sypačky, nic. Ne, budeš hrát AC/DC, Judasy a blabla, Metalliku, všechno. A já je, otrava, no ale tak lepší než nic. No a vlastně on mě naučil ty základy, které jsem potom těžil, když jsem začal hrát rychleji, takže za to jsem mu dneska jako hrozně vděčný. Ale v té kapele jsem samozřejmě ve své mladické nerozvážnosti vydržel někdy do přelomu roku 95-96. Nehrali jste desku nějakou? Já jsem s nima udělal první studiovou zkušenost ve studiu Hostivář, což byl tuším únor 96. A na konci roku 96, prosinci, už jsem nahrával svůj první death metalovou desku z Garbage Disposal a i hned potom jsem tam končil a oni si zase našli někoho jiného, protože zjistili, že to se mnou jako nemá cenu, což byla pravda, ale jako proti mé vůli mě ta kapela vlastně připravila líp, než bych já sám ze svojí píly byl schopen se jako dokopat. Je pravda, že někdy kolem roku, tuším, já nevím, pár let zpátky, jsem si s nimi zahrál jednu písničku na festiáku v Poustevně, to byla taková jako příjemná sentimentální nota, když se tam jako vystřídali různý bývalí členové, tak to jako, tam jsem jako zatlačil slzu a osobně jsem poděkoval Radkovi za to, jak jsem tenkrát nedocenil, jak jako pozitivní vliv na mě ve finále měl. No tak první kapela, tak to bylo asi jako mega, mega důležitý, že jo, dotečka to asi... První koncert jsem hrál na trojských kolích Matfizu, někde v nějakém tom klubu v tom suterénu, to jsem z toho byl tak nervózní, že jsem ani nevěděl, kde mám paličky, to si pamatuju. To byl, mohl být nějaký rok 95, třeba nebo 94 možná, ještě konec roku, něco takového. Ale vlastně ty první zkušenosti jsem získával tam. Na druhou stranu, dneska už asi nebudu mít šanci jet na koncert 12-3. Tenkrát se mi to povedlo. To je dobrý. Já jsem hrál první koncert na maturiťáku nějakým přes jednu strunu a bylo to tak špatný, že mi vyply aparát. Já jsem o tom nevěděl, jak jsem byl ožralej. No, ale já jsem ani neměl hrát, takže to bylo jedno s druhým. Dobře, ty jsi zmínil už Garbage Disposal, takže ty přišli potom. To byla vlastně moje první kapela, která patří do toho extrémního metalu. To začalo počátkem roku 96. Tenkrát vlastně ten původní nápad byl, že Franta založí úplně novou, Franta Šerák, který dělal Garbage Disposal, že založí úplně novou kapelu, která se měla jmenovat Degeneracy. A po pár měsících říkal, hele, já jsem zakládající člen, já a on točí, že jsme jedni z lidí, kteří mají právo držet na v Garbage Disposal, takže já jako obnovím tuhle kapelu tak, jak je. Přidal se k tomu nějaký starší materiál, složili se nějaké nové věci a v 96. prosinci se vlastně natáčelo to první CDčko, což byla pro mě první extrémně metalová zkušenost ve studiu. Ale na demo se ještě nebyl, ne? Na demo ne. Demo nahrával v lednu nebo v únoru Dušan Brigler. To vlastně Garbage Disposal to měli tak, že Garbage Disposal byli založeni v roce 93, později Franta s bubeníkem Dušanem odešli do Zvratoru, který přejmenovali na Flashless, natočili s ním demo Stench of Rotting Heads, stihli se znova neschodnout s Láďou Prokošem, vrátili se do Garbage, obnovili je,
připravili materiál. Na konci roku 93 odešel Michal Vlášek, zpěvák, později z Defend Dump a momentálně Evil Regiment. A na začátku roku 94 natočili to legendární demo Mind Detonator, který vlastně už bylo ve třech, kde zpíval basák Prcan. Jako z dnešního pohledu, jako udělat takhle výhle neuvěřitelné množství změn za jeden rok. Dneska je to hodně, ale tenkrát se to prostě tak jako dalo stihnout. Jo, OK. Vlastně až do Cult of Fire, tak se vždycky objevoval v kapelách, ne úplně jako původní člen. Dneska jsem zrovna rozebíral s kolegou. Já jsem přišel do Krleš, což byla nějakým způsobem definovaná kapela. Pak jsem přišel k Frantovi, což vlastně nakonec byl Reunion Garbage Disposal. Despise, Solfernus, Imperial Feticide, prakticky Maniac Butcher, cokoliv, čeho jsem se účastnil. No jsem mimochodem přišel dvakrát, tam jsem s ním připravil v roce 97 desku Černou krev a pak jsem teprve později nahrával až v roce 2010 ten comebackový masakr. Já jsem se vždycky dostával do kapel, které už byly nějakým způsobem definovaný, nastavený a který měli nějaký svoje směřování, které bylo samozřejmě potřeba respektovat. A tam vlastně vzniklo nějaké moje puzení, že bych si chtěl něco udělat trošku jako po svém. A samozřejmě jsem chtěl to, co byla moje největší zrcovka, což byl první půlka 90. let, norská scéna, druhá vlna black metalová, Raný Kvist, Emperor, Enslaved, Gehenna, tyhle věci. A právě když jsme jednoho dne 2010 v létě jeli s Vladem ze zkoušky, kde on taky hostoval ze Žadce, z Maniac Butcher, tak jsem říkal, já bych si chtěl udělat něco po svým. Jako nezatížený tím směrem, který už to má, chtěl bych mít něco vlastního, ale samozřejmě nejsem skladatel, já jsem vždycky odkázaný na to, koho potkám. A on říkal, to bych ale já chtěl taky, já už mám nějaký věci v šuplíku, to bych chtěl jako, mám představu, jak by to mohlo vypadat a shoduje se to s tím, co říkáš. A takhle to vlastně vzniklo. Takže ta kapela byla založena za vlahého letního večera ve Smartu Cabrio po cestě ze Žadce, což není úplně moc black metalový, ale je to pravda. Tak to bývá. Hele, a v tom, v Imperial Feticide, tak tam si programoval bicí? Tam jsem programoval, to bylo ve fázi, kdy my jsme začali zkoušet a tam mě přepad jeden z mých prvních problémů, který se mi nikdy nepořilo úplně medicínsky identifikovat, ale v roce 2000, tuším 8 nebo tak nějak, mě stihl první problém, kdy mě přestala poslouchat pravá noha, nebo ne, zcela 100% poslouchat, což pro tu hru na bicí bylo dost důležitý. Takže jsem začal dělat programming a ten problém odezněl někdy v roce 2010, kdy jsem dělal tu comebackovou desku Maniac Butcher. Pak jsem ještě jednou zopakoval v roce 2014, kdy jsem za sebe na chvilku povolal Jirku Zajíce na nějaké nahrávání Cult of Fire, Dead Karmy a nějaké koncerty. A pak už se neobjevil ten problém. Jirka Zajíce objevoval, ale ten problém se neobjevil. Ale Jirka teda... Takhle vznikl ten programming. To byla vlastně nutnost, protože to byla reakce na nějaký můj aktuální stav, kdy se nebyl schopný fungovat. Jo, a Jirka Zajíce teda tam byl vždycky, co jsem tak pochopil, tak to už je podrýs, na co jsi to zmínil, že Jirka Zajíce jakoby za tebe. Já Jirku Zajíce znám někdy od roku 97, tuším, kdy jsme byli pozvaní kapelou Interval Bizar hrát v Infernu klubu v Praze, ze kterého se později vyklubala zkušebná Appalling Spawn, později Slikaté Flame. Jo. A my jsme tam byli pozvaní jako kapela, hráli jsme tam. Jirka první koncert, kdy předskakovali Garbage Disposal, tak to byl mladý bubeník s dlouhýma vlasama kapely Interval Bizar a nebo mladý, on byl vždycky starší než já, o 2 roky, ale ta kapela byla mladá. A on měl hroznou horečku, ten první koncert, to si pamatuju, že ten tam chudák s 39 prostě odsypal koncert a tam si ho pamatuju poprvé. A my jsme byli léta kamarádi, teď on i léta kolegové v práci a proto kdykoliv já jsem potřeboval, tak Jirka by pomáhal Kultu vlastně dvakrát. Jednou to bylo tak, jakože když jsem potřeboval zaskočit za bicíma, tak ve studiu i na několika koncertech hrál bicí. Tak když jsme scháněli druhého koncertního kytaristu, tak protože s ním byla jako politický stránce dobrá zkušenost, tak ta volba padla na něj. Přestože samozřejmě Jirka není na kytaru nějaký extra virtuos, ale byl to člověk, prostě, se kterým se na těch cestách trávil čas příjemným způsobem, takže pro nás to byla vlastně první volba ve dvou směrech.
než jsem úplně jako skončil svou aktivní kariéru, tak jsme si dělali srandu, protože jeho otec byl výborný klávesista, že Jirka by se mohl jednou do kultu vrátit ještě na klávesy a udělat si vlastně třetí zářez na, na třetí nástroj, ale k tomu zatím teda nedošlo. Já jsem Jurgena poprvé zaznamenal jako kytaristu v Ahumádu. No, a pak to, ale dost dvoj Jurgenovi, já si ho sem stejnak pak jednou chci pozvat. Garbage Disposal, a tam vlastně to byla chvíle, kdy ty jsi se potkal s klukama, nebo oni tě viděli, jak s nima hraješ, nebo slyšeli, jak hraješ Appalling Spawn. Appalling Spawn se s náma potkávali na několika koncertech, kde mě viděli hrát s Garbage Disposal. A já si myslím, že Appalling Spawn byli ve fázi, kdy tenkrát Petr Tománek byl vždycky člověk, který měl hodně rád tu kanadskou scénu, speciálně Cataclysm, Cryptopsy. Já myslím, že už na prvním demáči Appalling Spawn i na první desce je to dost znát. Tak ten směr šel nějakým stylem. A Gábin Pavlík, pozdější bubeník, Popisit Grinder a Shampoo Killer a tak dále. Když mu země lehká, bohužel zemřel, to byl hrozně fajn kluk. Tak ten jednak to byl víc jako klasicky oldschoolový death metalista, se vším dobrým, co k tomu patří, tak tenhle ten směr, který ta kapela nabírala, nebylo to úplně pro něj to pravý hořechový. Si myslím, že on to trošičku viděl jako malelinko víc klasicky oldschoolovým stylem, plus se mu to v té době přimotaly nějaký problémy, který neúplně kontroloval ohledně pití. Vyvrcholilo to v roce 98, vlastně, kdy on byl z kapely odejít a já jsem dostal nabídku jít hrát k ním. A jelikož se mi to hodilo i v personálním životě, protože moje tehdejší přítelkyně se stěhovala do Prahy, tak já jsem si říkal, no tak fajn, v Garbage Disposal to v té době zrovna nějak nevypadalo, že by se něco dělo, nějak dlouhodobě tam byla nějaká stagnace ohledně nového materiálu a já jsem prostě vyhodnotil tu situaci tak, že se přestěhuju do Prahy a s tím se udala i ta změna kapely, což byl nějaký konec roku 98, kdy já jsem nastoupil do Appalling Spawn, který se v září následující roku 99 přejmenovali na Licata Flame. Mimochodem, Appalling Spawn nebyl první název. Kluci se dřív, ještě před prvním demem, jmenovali Soul Embrace a s každým jako nějakým směřováním, jak ta kapela byla zaměřena tematicky. Appalling Spawn byl hodně ovlivněný takovou tou rytířskou noblesní érou středověku, tak vždycky měnila název. To znamená, změna z Appalling Spawn na Licata Flame nebyla první změna názvu, ale minimálně druhá. To si nejsem jistý, jestli před Soul Embrace nebylo ještě něco staršího. Okay. Čemu už není nahrávka teda. Mě tam zaujalo, že jsi zmínil ty Cataclysm, teď když ty raný Cataclysm, úplně ty šílený, že jo, tak mě vlastně to přijde úplně přirozený, nebo Sylvian jako zpěvák byl úplně z jiný planety, ten člověk vypadal jak nějaký prorok, který přišel něco kázat, to vůbec nebyl klasický metalový zpěvák, ten člověk se nevázal nějakýma klasickýma zvyklostma growlu, prostě byl to, ten člověk přišel a všichni na něj zírali, co se to děje, bylo to úplně jiný. Ta kapela byla celkově taková šílená, takhle, která kanadská kapela byla normální. Tam asi málo kdy najdeme něco, to je jedno, jestli se Vojvod Cryptopsy nebo Laklemaj, co vyráběl, tam nebyla jediná normální kapela, takže tak. Hele, my máme splitko z Grave Infestation, na to jsou úplně super lidi. No, vždycky fajn lidi a vždycky hrozně zvláštní a originální muzika. Ta Kanada jako vlastně nechrlí nic tuctovýho. No, že mi to přijde vlastně jakoby dobrý vzor nebo jako dobrá inspirace pro Appalling Spawn nebo pro Licata. Já myslím, že na prvním demáči první desce Appalling Spawn je tenhle ten směr naprosto jako nespochybnitelný. OK. A když už jsme teda u té inspirace, tak by mě zajímalo, a nejen asi mě, jakou roli v muzice Licaty hraje kapela Nile? Já si myslím, že je to zmiňovaný extrémně často, někdy i stylem jako výraznější, než to bylo. Můj názor je takovej, že srovnání s Nile se nabízelo díky dvou věcem. První věc byla častý používání pentatonických stupnic, které ovšem nejsou úplně typický jenom pro tuhle muziku, to má daleko víc hudby, ale
takový ten orientální vibe. My jsme tomu ze strany říkali kobra v koši. Vlastně taková ta, jak se vynoří. Tak to bylo takový to kobra v koši. Byl styl nálady, který souvisel s použitím těles těch stupnic. A to má samozřejmě daleko širší podklad než jenom Nile. A druhá věc, výborná malířka Jana Šouflová a výborná hráčka na keltskou harfu. Tak ta při použití nějakých grafických nápadů, který skončili na obalu Elven Phrase. Ten původní záměr byl udělat ten obal, který by mísil ty různý kulturní vlivy v tom pozitivním slova smyslu. To znamená, to jádro toho obrázku je v podstatě Yin a Yang, ale ten nám nikdy nikdo moc tu východní filozofii nepředhazoval, buddhismus a podobně, ale ten vizuál použít zlatou, modrou a takovýma těma dvěma strážcema, co tam drží ty křídla nad tou něčím, co vypadá jako archa z prvního Indiana Jonese. To bylo tak jako signifikantní pro tu egyptskou estetiku, že tohle ve spojení s těma poměrně výraznýma stupnicema dávalo to spojení, že se jedná o Nile, ale v podstatě, když si poslechneš Nile jako takový a Likateu, tak si myslím, že styčných bodů je tam hudebně minimum, ale ta atmosféra z těch použitých stupnic a ten zlatomodrej vizuál s těma některýma vyloženě egyptskými motivama, které na tom obalu jsou, byť jsou tam i spousta jiných kultur, tak ten podle mě v téhle kombinaci, jo, jasně, to je ten Egypt. Ale textově prakticky tam u Egyptu nic není. Jo. Texty pak proberem a jasně, co se týče muziky, tak Likate je dost jinde než Nile, tam jde spíš o ty stupnice a vlastně ten Nile Egypt, opravdu zlej death metal. No jasně. Zatímco Likate byla hodně pozitivní. No pozitivní textově, ale jako jasně, jsou tam... Ale je tam i docela dost jako klasických durových stupnic, který paradoxně určitě, jako se do toho zlýho bleku nehodějí. Jo. Se pojím, aby nezačala tady loupat a zeď za náma. Ne, právě. Oni to dobro, to je před... To, jak je ta muzika namíchaná, je naprosto šílený. Mě zajímá, když nemám rád slam a nemám rád brutal death metal, jak to, že miluju Likate a Flame? Já si upřímně řečeno myslím, že Likate vlastně s tomu brutal deathu přišla tím, že když se objevily někde rychlý blasty, tak to byl prakticky výhradně brutal death. Tenhle ten styl bubnování se moc neobjevoval v jiných žánrech. To znamená, tady to sklouzlo do té škatulky. Já si myslím, že hudebně ho tam není. Jako samozřejmě jsou tam některé džin pasáže, ale... Jich málo, ale jsou tam. Ale jsou tam. Ale z mýho pohledu v tomhle byli pionýři Safo, nebo moji milovaní Embryonic Dead, ale to gro té muziky vlastně na těle těch poměrně výrazných ostnech, které z toho trčely, vlastně nestálo. Takže já nevím, tenkrát byla taková doba, myslím, že to taky pocházelo od Cataclysm, že se tomuhle stylu říkalo Hyperblast. To byly prostě ty rychlé sypačky a překvapivě pozitivně znějící durový melodie, což v klasickém brutal deathu tolik nebylo, ale je pravda, že díky tomu stylu, který prostě měl hodně rychlý bicí, to automaticky padalo, to je takový ten brutal death, protože klasický death metal byl tupa tupa ta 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 a jakmile se hrály sypačky, tak se prostě říkalo automaticky, že to je brutal death, protože to bylo jakože tvrdší nebo rychlejší, ale prostě já si myslím, že to souviselo spíš s tou rytmikou, než s tou hudbou jako takovou. OK. Ale potřeboval bych vysvětlit, co znamená Likatea, protože jsem se to pokoušel najít a nikde to není možný najít. Jak Likatea, tak Elven Phrase jsou slova, který si v rámci skládání textů vymyslel Petr pro celkový ten koncept, který vlastně s přejmenováním kapely a s tou novou deskou byl. Já se přiznám, že v té době jsem byl takový, prostě mě bylo 21, byl jsem floutek, který strašně chtěl kopírovat Flow Mooniera z Cryptopsy a takový ty věci kolem textu a ty hloubky jsem bral trošku povrchnějíc, takže doufám, že to nevysvětlím úplně blbě, jestli jo, tak mě možná někdo v nějakých komentářích někdo opraví. Já to pochopil tenkrát z Petrova vysvětlování tak, že Likate byl soubor nějakých hlubších duchovních vlastností, kterých se člověk musí zbavit, aby dostal nějakého vyššího duševního stavu, který viděl jsem tam paralely s hinduistickou mokšou, buddhistickou nirvánou, prostě to, z čeho je potřeba se vymanit, aby se člověk
duchovně posunul na nějakou jinou úroveň. A Likata e Flame byl vlastně jako název očistný proces, jak se zbavit těchto těch věcí, které člověka drží, jako nebo stahují nějak dolů. To znamená, Likata byl ten negativní element nebo soubor nějakých negativních věcí a ten e Flame jako v plamenech, čili jako očistný proces od těchto těch věcí, kterýma by člověk měl projít. A Elvenefris, jestli si dobře pamatuju, si to zvořu, holce nedá nic dělat, byl podle mě ten stav, ke kterému se to mělo, kterému to mělo dospět. To si taky vymyslel, to je taky vymyslel Petrem. To bylo všecko, Petr si na to vymyslel vlastní terminologii a ty stavy, ke kterým se dopracoval, tak ty pomenoval výrazama, který nechtěl, aby byly. Petr totiž nechtěl, on dost často to do dneška, když se podíváš na různý fora, tak hinduisti, buddhisti, křesťani dost často mluví o Likate, jako to je ono, jako ty nám rozumějí, to je to, co my myslíme. Ta kapela nikdy nebyla postavená na tom, aby se vázala nějaký konkrétní náboženství. Neměla to být ani křesťanská, ani hinduistická. Bylo to postavené na nějakým duchovním vývoji, který šel nějakým pozitivním směrem, ale nebylo to svázané s nějakým konkrétním náboženstvím. A tohle byl podle mě důvod, proč Petr si na ty cíle, o kterých mluvil, používal slova, který si sám na to vytvořil, aby vlastně nebyl spojovaný s nějakým a zatížený nějakým konkrétním náboženstvím nebo filozofickým směrem. Byť se tam nějaký paralely mezi těma zmíněnýma věcma nalíst určitě dají. Dobrá, a byla tam nějaká inspirace Tolkiena? Myslím si, že nikdy jsem se na to Petra nezeptal, on psal všechny texty, ale jelikož Appalling Spawn byl výrazně ovlivněný takovou tou morální hloubkou takového toho středověkého rytířství v tom pozitivním slova smyslu nějakých prostě morálních zásad, které jsou nadevším a odpojením se od takového toho materiálního osobního ega, tak si myslím, že co vlastně dělal Tolkien? Tolkien byl člověk, který byl Tolkien byl hluboce věřící křesťan, který měl zkušenosti z války, která ho hluboce poznamenala a on stejně tak jako každý jiný člověk, který se nějakou filozofií v tomhle tom zabýval, tak chtěl najít nějaký symbolismus pro to, o co usiloval. A myslím si, že v tomhle tom se to může dost překrývat s tím, o čem psal Petr a dost bych se divil, kdyby se s dílem Tolkiena nesetkal a nebo minimálně s ním nesympatizoval. Byť si nemyslím, že by to bylo takovým směrem, jako já nevím, kapely jako třeba Summoning, který vyloženě používali kompletní ten fantasy svět Tolkiena k nějakému hudebnímu vyjádření, včetně názvů, včetně všeho možného. Samozřejmě Black Metal ještě to vzali zkratkou, Gorgoroth, to je pláň v Mordoru, takže je to zlý hů a jsme evil, ale to nebylo to, co třeba dělali kapely typu Summoning nebo nějaký kapely, který se věnovali té tvorbě Tolkiena velice komplexně. Ale myslím si, že určitá sympatizace a prakticky podobný způsob nahlížení na nějaké vyjádření tam asi určitě byl. Tangorodrim, znáš? Taky jako podle názvu. Helémorovská věc. Já chci vlastně udělat jednou celý díl o metalu a inspirovaným, nebo kapelama, které jsou inspirovaný prostě Tolkienem. To bude hodně dlouhý díl. No, ty vole. Ale ty se očividně vyznáš, takže mi tam budeš povídat. No, já miluju Pána prstenů a Hobita a na několikátý pokus se mi podařilo přelouskat i Silmarillion. Dal jsi to, jo? Dal, ale myslím si, že tak na čtvrtém čtení jsem odhalil tak 60%. A nejsem jako úplně nějaký totální nerd, ale přiznám se, že jako, no, naposledy jsme celého Hobita v Director's Cutu a celého Pána prstenů se ženou sledovali v posledním týdnu, takže dávám to třeba, já nevím, tenhle ten komplet dávám 10krát za rok určitě. Ty piču, no takže tak jako, je to jako s dobrou deskou, to není jako, já to už jsem slyšel, já, to už mi stačí, ne, když se mi to líbí, tak to se bude furt. Super, skvělý. Hele, super, takže to jsem vlastně chtěl říct, že to je docela ostrý
paradox, nebo paradox celkově toho, jak ta muzika je brutální, jak je nasypaná. A ty texty, já jsem si vlastně přečet až teď před rozhovorem. Já jsem nevěděl, o čem to je. Já 6 let po vydání desky, abych byl upřímný, takže vůbec, já byl v tomto fakt ignorant. Já chtěl hrát rychle, mi se to strašně líbilo, ale to nastínění tématu proběhlo, ale ty texty opravdu, že bych si jako vzal a přečet a řekl, aha, tak to bylo dávno, dávno po vydání desky. To mě totálně odrovnalo, že to je vlastně celý jako hodně o nějaký naději, o lásce, o smutku. Ano, ano. Filozofický ano. A hodně pozitivní ladění, což do spoustu lidí vedlo k tomu, to je nějaký white metal křesťanský. Nebyl, ale překlivě s nějakým pozitivním smýšlením oproti takový ty, já nevím, standardní nějakým tomu evil worshipu, tam samozřejmě byli dost razantní od začátku. No jasně, to mě přijde super. A to bylo už v dobách Appalling Spawn, ještě než já jsem se k tomu připojil, kdyby si se podíval na texty Appalling Spawn, už jenom ten první název té kapely před Appallingem, Soul Embrace, jako obětí duše, to není úplně jako, to není obal Archgold. No, ale jako říkám, pro mě to bylo velice příjemné zjištění a docela jsem jako všechny ty texty jsem si přečet s otevřenou hubou, jakože jsem fakt čuměl, no. Ok, takže texty. Byla tahle deska pro tebe nějakým průlomem? Byla rozhodně. A zvláštní je, že paradoxně takhle, já nebudu říkat, že ta deska je nedoceněná nebo přeceněná, pro mě svým způsobem trochu boboj, ale já nemám rád ty termíny. Podle mě každá kapela má tolik pozornosti, kolik si zasloužila a termín přeceněný a nedoceněný jenom jako nedoceněný je to, čemu já fandím hodně a ono se to za tolik nechytlo pro ostatní a přeceněný je to, čemu se daří výborně a mně osobně se to nelíbí. Ten pocit je hrozně subjektivní. Já mám pocit, že Likata udělala desku Elven Ephraz a odjela k ní nějaký koncerty. Osobně si myslím sebe kriticky, že v tom živém představení té muziky jsme vždycky měli docela rezervy a dost často to prostě nebylo schopné předat to, co se povedlo na té nahrávce. Takže si myslím, že v tomhle tom jsme určitě měli jako nějaký dluh vůči tomu, jak se to dalo předvíst naživo. Nevěděli jsme, neuměli jsme, nevím, ale každopádně si myslím, že kapela nebyla schopná naživo předat tak intenzivní poselství, jako v té nahrávce. Možná to je tvůj pohled jako muzikanta, ale co já jsem viděl, já jsem vás samozřejmě nikdy neviděl naživo, protože mi v té době bylo 11. To tě omlouval. Tak, ale... Když bylo 11, tak byl nahraný na mý narozeniny Life in Leipzig od Mayhem. Nice. No, žádná zásluha to není, ale je to pravda. Ale viděl jsem teda nějaký živák na YouTube a... To byl pravděpodobně z Fuck the Commerce 2.1. To je přesně o tam táť. A vlastně jenom z notebookových bedniček, nahraný prostě jedním člověkem, neprofesionální kapelou, tak já jsem teda jakoby nějaký vibe z toho dostal. Ale už jsi znal tu nahrávku třeba. Znal jsem, no. Už protože jsi znal Likateu z desky, tak jsem to podělal. Když přišel úplně cizí člověk na koncert, tak si z toho upřímně většinou na zadek neset. Fanoušci si to znali, byli rádi, že to vůbec vidějí. Ale jako dobrý živý přednes pro mě znamená, že to nikdo nezná. Ty bláho. A vrátíš se domů rozsypaný na kostičky v pytlíku, že tě musí zamíst na smetáček lopatkou. Na lopatku smetáčkem, to je jedno. Prostě takhle rozbitej, že ani nevíš, co říkáš. Takže to si myslím, že se nám úplně bohužel nepovedlo tenkrát. Nicméně s odstupem nějakých 5, 6, 8 let začaly přicházet od kapel jako Vehemence, později z Blood Incantation, úplně jako zvláštních lidí, který dneska si vážím. Jo, to bylo neuvěřitelné, to byla skvělá věc. Mluví o tom jako o jednom ze vzorů a jednom z takových jako nerdských diamantů, který tamhle někde našli. A to přišlo s obrovským, paradoxně docela velkým zpožděním. Po tom, co už ta kapela živě nehrála, poslední koncert odehrála, tuším v srpnu 2002. A tenhle ten pro mě naprosto nádherný pocit, že jako někdo jako se modlí k desce, kterou ty si udělal před skoro čtvrt stoletím, to mi přišlo úplně úžasně, hezky jsem to s hroznou pokorou přijímal, jak je to uchvatný. Já vím, co tam mám za chyby, zrovna včera jsem dával export samotných bicích, aby ty lidi slyšeli, jako, jak opravdu jako živý až punkový to v podstatě je, to není žádná práce nějakého profesionálního muzikanta, ale prostě takhle jsme to cítili, jak jsme tam vyšvihli, žádný metronom, žádný rovnání, prostě toho, jak to bylo, tak to bylo. Tak že takovouhle práci někdo
s takovým odstupem oceňuje z tak rozdílných hudebních žánrů a pořád na to přísahá jako na jednu ze zásadních nahraje. By ta skupinka těch nerdů, který se kolem toho zhlukou, je samozřejmě malá, nebudeme se bavit o tom, že by to bylo, já nevím, jak bylo Oyster Cult, na který přísahá půl nějaký scény. Ale i tohle to mi přijde prostě jako neuvěřitelná satisfakce, že takováhle věc se vlastně děje. A tak ona ta muzika není úplně pro každýho, není to úplně easy listen, že jo? Je to prostě, je to, já to chápu, proč je to vlastně jako úplně nerdský a proč třeba nějaký ten, nějaká ta, ten fame, když to řeknu takhle, ty desky vlastně narostl až lety, jako proto jsem se na to ptal a vlastně mě tohle z toho ten odstup bylo 6 až 10 let třeba. No, jasně, takového toho opravdu feedbacku jako wow, tak to přišlo z opravdu s osobem mnoha let. Ale jakoby spoustu lidí, kteří mají rádi death metal, tak vás třeba ani vůbec neznají, jako jo, že když jsem měl s těma Oath of Cruelty, tak to tam neznal nikdo v té dodávce. Já jsem jim to pouštěl, jakoby tu nahrávku, jak čuměli s otevřenou držkou. Ono na té dálnici to moc nevyznělo teda, jo, to jsme slyšeli jenom, jak klepeš prostě na tom. Takhle nebo poznáš dobrý nahrávky, že z něj kdykoliv dobře. Jo. No, jako kvalitní produkce se pozná tak, že nikdy z toho nebolí uši, vždycky to je dobrý a všude to moje rozumět. Tak záleží, jestli to pouštíš, takový fér, jestli jsme nebyli. Jestli to pouštíš v dodávce prostě na dálnici v Německu, no. Šumsvistu. Hele, dobře, a ty jsi tam zmínil teda už i nějaký proces nahrávání, na to jsem se chtěl taky zeptat, takže ty jsi to nahrával narovno, jo, bicí. U Elven Fries byla ještě zvláštní jedna věc. My jsme připravovali materiál stylem, že já s Petrem jsem velice intenzivně zkoušel, Andy toho byl taky docela často účastný a ten materiál vznikal s tím, že bychom to chtěli hrát na podzim v roce 2000. No a pak se zjevil člověk, který měl údajně domluvu, že bude dělat evropskou pobočku labelu Unique Leader a že to potřebuje vydat už v létě. A my no ne, to, jako, to je hezký, to bychom rádi, super, brutal detový label, blabla, super, ale ten na nás brzo, ne, běžte do toho studia co nejdřív, musíme to rychle nahrát. Okay. Potřebuju to do plánu. Tak mi, no tak bezva, tak jo. Studio platím, není problém. Říkám, tam strávíme spoustu času, my to nemáme hotový. Tak jsme šli do hostivaře na skoro 2 měsíce. Protože jsme to neměli připravený. Jo. Petr měl v hlavě tu kompozici celou, ale já jsem s ním vlastně zkoušel jednotlivý pasáže. A tak se i ta deska nahrávala. Nahráli se, Petr přišel, teď bude tohle, to jsme měli seskoušený, ale já až teprve, když se začali nahrávat ostatní nástroje a míchat, tak jsem teprve slyšel celý kompozici, já ani nevěděl, co bude v té skladbě dohromady. Wow. Pro mě to rostlo před očima, když už jsem to měl nabubnovaný. Aha. Ty kusy, torza, části, čtvrtiny, pětiny, desetiny skladeb se začaly kumulovat, na to začali, já to znal s jednou kytarou, najednou se objevoval druhý hlas, třetí hlas, tady klávesy, tady zpěv takhle a mě to vlastně rostlo před obličejem. S tím úžasem, jak kdybych to poslouchal prvně. To je hustý. A takhle to vzniklo. No a když už to bylo celý nahraný a my jsme to předali tomu teoretickému vydavateli, říkal, hele, té kluci, ono to úplně neklaplo s tím zastoupením tady. Já na to nemám peníze, já to vydat nemůžu. A my, bezva. Takže jsme to nakonec doklepávali až do října, kdy se toho ujal Obscín, který řekl, já to vydám, můžu na to dát tolik. My jsme si nějakou část studia zaplatili, myslím 2/3, 1/3 zaplatil, tenka to bylo asi 100 tisíc, což bylo v roce 2000 docela dost peněz, tak my jsme si poschránili asi, já nevím, 65, asi 35 zaplatil čurby a vyšlo to na Halloween na konci října 2000 pod hlavičkou Čurbyho, což by byl tak normální čas, kdyby my jsme to chtěli vydávat, kdyby jsme se toho drželi, toho původního plánu. Takže díky tomu vlastně ta příprava a nahrávání byla daleko dřív a hektičtější a všechno se to odehrávalo. Jediné místo, kde se to celé spojovalo dopředu, byla Petrova hlava a já jsem ani nevěděl, jak ty písničky budou dlouhé, jak budou vypadat. Takže já jsem vlastně nahrával torza, kusy a části riffy, věcí a teprve ve studiu jsem koukal, jak se to vlastně spojuje a srůstá. Aniž bych měl vlastně jedinou písničku, možná jednu jsme měli naskoušenou celou. To bylo to, co jsme nahrávali na kompilačku Obscínu 99, to byl Shadow of Consolation, Záře útěchy. Tu jsme jedinou měli vlastně hotovou předem. Všechno ostatní bylo po kusech. A já koukal s otevřenou hubou na gauči v hostivaři, co se to tam vlastně líne a čeho jsem to účasten. Ale vůbec jsem neměl šajna, jak moc jiný, než ty předchozí nahrávky to bude. To je masakr. Hele, a Petr v té době, nebo když jste to nahrávali,
tak měl v hlavě aspoň nějakou kostru songu, nebo tam... Já si myslím, že on to v té hlavě měl vlastně už jako celý dílo, celou desku od A do Z, celou, i s tím textovým zaměřením, jestli dopisoval nějaký texty v průběhu, nebo těsně před nahráváním, to si nejsem jistý, ale na mě to působilo dojmem, že on to má v hlavě celý a nás jenom seznamuje s těma dělčíma věcma, co je potřeba udělat vzhledem k tomu časovému presu, který jsme měli. Ale podle mého názoru v jeho hlavě to bylo hotový celý a tak, jak je to dobrý, tak a já jsem z té desky do dneška jako hrozně nadšenej, tak to si myslím, že jenom díky tomu, že on tu vizi měl v hlavě od začátku. No, jasně. Já se musím teda přiznat, ono se nesmí klepat do stolu, když jsou někde mikrofony, já to udělám stejně. Já měl hroznou kliku na to, že jsem dost často, ať to byl Cult of Fire, to byl Ed Karma, to byl Appalling Spawn zejména, já měl vždycky kliku na to, že jsem chytil, já jsem člověk, který neslouží ani notu, že jsem se vždycky chytil muzikantů, kteří měli tu vizi v hlavě krásně srovnou a věděli, co chtějí dělat. A já jsem se vlastně to snažil jenom ze svého postu na té židli s paličkama podpořit, aby ta skladba vyzněla jak nejlíp může, z mýho pohledu, ale Alfa Omega byla to, co oni měli v hlavě. Můžeš hrát jak pán Bůh, když budeš hrát do naprosto nudného, generického prostě nějakého podkladu, no tak můžeš být maximálně strašně rychlý a strašně přesnej, což jsem nebyl. Rychlej možná chvíli, ale přesnej určitě ne. To jsi nějak zmiňoval i ohledně Elfenevris. Jo, tam nebyl Elfenevris. Žádný metronom. Já jsem sice první svoji studiovou nahrávku z Krleže v 96. hrál na klik, ale Elfenevris bylo přesně všechno na pocit. Tady je tenhle riff, trbicí do toho kytara, další. A takhle to jelo a pak se to začalo stavit jak domeček. A jsi s těma bicíma teda vůbec spokojený? Já jsem z nich nadšený, protože se mi to strašně líbí, jak je to organický, ale je to taky vývojem. Já když jsem začínal, tak jsem měl nějakou představu o bicích. Většinu mý kariéry hráčský jsem si třeba myslel, že čím přesnější a z dnešního pohledu sterilnější bubeník, tím líp. Byly doby, kdy jsem si myslel, že Cannibal Crosby byly nejlepší, kdyby tam bubnoval Flomonier, protože ten bubeník vlastně technicky nic moc, plavou tam tempa. Časem mi došlo, že ne, jako do toho se, to je organická věc, tam se hodí tenhle člověk daleko víc, tam naopak ty kytary vyznívají, protože je tam na to prostor od té rytmiky takhle. Dřív jsem si myslel, že ty nejrychlejší, nejlepší, co ve všem vychrlej, všechno jsou ta největší spása pro kapelu. A pak jsem zjistil, že to vlastně tak vůbec není. A dneska naopak to mám až jako zase do druhého extrému. Dneska se mi líbí čím větší plíseň, čím větší jako divnost. Prostě čím víc plísňovej sýr, co je plísňovej sýr? Ten plíseň je vlastně nějaký kas, který tomu dává ten švůňk. Ale ten normální, ta cihla toho Aidamu je vlastně nuda. A teď, když tam začnou prostě růst tyhle ty věci, které jsou vlastně vada, ale žádoucí, to samý kytarový zkreslení, to je taky vlastně žádoucí, ale zvuková vada, nebo kas. Krásně to tak říkal Zdeněk Šikej, jsme tam točili, a už nevím, jestli to byla první Dead Karma, dělali jsme tam fakt jako docela prasárny, točili jsme to do pásu z něj, překouřený zpátky. A říkali, jak to, jako to je moc a tohle. A říkali, hele, to je jako plísňový sýr, musíš tu... ten kas jako je tam žádoucí na tom, ta špína. A on seděl, točili jsme a on za 3 hodiny říkal, hele kluci, já se bojím, jestli nám pod tou plísní zůstal ještě nějaký sýr. Jo, jak, je to samozřejmě o té míře, ale dneska mám rád právě tyhle ty věci, který to dělají organický. Dneska je ta doba, kdy vlastně v editaci, v postprodukci můžeš namalovat myší jako sebelepší věci. Dneska ty bubeníci z nahrávek zní všichni jak největší stroje. Ale vlastně to takový odzývaný lidi nad tím, kdo se s to malovají rukou a paradoxně se hodně vrací k těm starým věcem nebo k něčemu, co bylo takový... Nemá to duši ne, prostě. Nemá to duši, no. Nemá to duši. Vlastně dneska si z nejpřesnějších, srovnaných, zkvantizovaných 300 BPM... Jo, vlastně ta doba, kdy tohle to bylo v laufu, strašně rychle zmizela a lidi ocenují ty věci, kdy si ty kapely poznali. Tenkrát, já nevím, v 90. letech si poznal... Na první vteřinu, já nevím, tuhle kapelu od týhle zněli různě, každý byl jiný, každý měl nějaký jiný neduhy a plusy. Tohle to je to, podle mě to, co by člověk to měl šlechtit. A z toho teď se vracím zpátky k tvý otázce. Z tohohle důvodu já mám hrozně rád Elfenevris, protože přes všechny ty chyby a nedohraný, tam třeba v některých těch nášlehách je prostě poznat, že tam už prostě ta RG nebyla, jedna rána tam chybí, ale když to posloucháš, tak máš pocit, že bys u toho překous prostě roxorovou tyč, prostě jako cítíš to vypětí, cítíš tu bolest, cítíš tu dřinu.
už to byl nějaký sterilní stroj, jak to prostě je sice všechno v pořádku, ale no, nějak to tak jako prostě... No, nemá to tu duši, přesně. A tohle přesně, si myslím, přesně. Že se tady na téhle desce povedlo, nechci se chválit, ale myslím, že povedlo a proto mám jako hrozně rád. A není to o tom, jestli jsem to udělal nejlíp, ale ten výsledek prostě zafungoval. Totálně. Totálně a maximálně s tebou souhlasím ohledně těchto věcí. Snažím se k tomu i ve své kapele tak přistupovat k dalšímu nahrávání. Všechny ty plísně. No. Protože nebudu... Black Metal je toho typickým důkazem. To nejlepší, nejsterilnější nikdy netrumflo to, co mělo největší duši. Mm-hmm. Přesně tak. Super. Hele, a co mě zajímá, je, že dneska je teda hodně progresivní, to je jasný. Poslouchal Petr nějaký progresivní rock, protože třeba vydrž mě ještě chvilku. Ty půjdeš narážku na něco, co já neznám. Ne. Pichlý kolo. Ve Flowering Entities. No. Tam slyším jasnou inspiraci Rush. Já si myslím, že Petr Rush asi určitě znal, ale já si myslím, nebo aspoň z toho, co já si pamatuju, co on ve svý době zmiňoval, tak on měl jako kapely, které jich zmínil, to by člověk spočítal na prstech jedné ruky a nepamatuju si tam nic z progresivu. Vím, že pozdější době měl rád hodně, já nevím, Devina Tausenda, tenkrát to byly Kataklizm, Kryptopsy, spolu jsme měli všichni rádi, v obdě jsme rádi poslouchali první desk, Fear Factory. Nebyly to až tak úplně věci, které bych v tom asi nacházel. Já si spíš myslím, že on měl docela veliký přesah do takových, já nevím, popovějších, atmosféryštějších, ambientnějších věcí, ale takovou tu jako nerdskou část toho progresu, to si myslím, že jako vyloženě neposlouchal nikdy. Jestli měl dát nějaký věci od Rush, takže nebyl... vařil bych z vody, nevím o tom. Nebyl ale rocker, nemůžu to popřít, rocker. Ale rozhodně nebyl jako nějaký nerd, který by studoval jako nějaký, jak točili Floydi, kolik kdy měli kytar. Pro něj to byl vždycky jako nástroj k vyjádření se, on tu techniku zatím nestudoval. Já jsem se staral o to, co se půjčí do studia za aparát, kde jsem věděl, že Mesa bude jako čitelnější v těch zvucích, než když to bude něco jiného, tak jsem třeba sehnal na nahrávání Triaxise a 50-50 koncák, protože jsem věděl, že z těch nahrávek, co znám, tak ta Mesa byla taková, jako když se spohnul na hmatníku, tak to slyšel. Nebyla to taková takový to bahno. A díky tomu tam některé věci možná vylezly jako líp slyšitelný, než by se třeba stalo s jiným aparátem, ale co se týče nástrojovky a nástrojů jako takových, tak Petr se o to nikdy moc nestaral. Pro ně to bylo takový, chci něco dobrýho, ale ta jeho vize ta byla v hlavě a v tom cítění a nestaral se moc o tyhle jako technické věci stylem, že by jako porovnával v 20 testech 5 aparátů a myslím si, že ani v té hodně technické muzice, kterou, takhle, Rush byly z mýho pohledu, King Crimson a Rush jsou takový, nikdy jsem nebyl velký fanda, že bych sbíral celý desky, ale tyhle ty dvě kapely pro mě vždycky byly v tom, že přesto jak technický a neuvěřitelně náročný instrumentálně byly, ty měly furt jako duši. No to tak. To jo, to nebyly, dneska se technicky říká, ale co jsou, Rush uměli dělat písničky. Spousta technických kapel, nebo dneska nazývaných progresivníma, dělá to, čemu se na konzervatoři říkalo etída. Etída není skladba, která má být pěkná. Etída je skladba, která má rozvíjet techniku hráče. Je to vlastně cvičení. Byť to má formu skladby. Ale dneska mám pocit, že spousta progresivních kapel dělá spíš etídy než skladby. A Rush a King Crimson a spousta dalších kapel ty dokázali chytit za srdce i přes tu komplikovanost. 100%. No, mě tam... A samotně se jim, vole, jestli je Petr poslouchal nebo ne. Ale ono to může být náhoda, jo. Tam jde o to, že se tam dobře spojil vlastně nějaká kytarová hra s klávesama. Byly to dva riffy za sebou. Já jsem si říkal, ty vole, dobře, tak jeden riff může být náhoda, ale ten druhý už... Tady máš možná dobrý postřeh. My jsme neměli klávesáka. Petr měl v hlavě nějakou představu, co by tam mělo být, kde by chtěl nějakou atmosféru podpořit. Ale vlastně v momentě, kdy jsme v roce 2000 nahrávali v hostivaři, tak hostivař fungovala tak, že zvukař, který dělal náběry a spoustu věcí u toho, byl Pavel Marcel, Kaviár, Kavalír, Pumpa, spousta dalších výbornej kytarista na jižanský rok pro americký muzikanty, fakt jako světoběžník, neuvěřitelně šikovný člověk s širokým obzorem. Ten dělal zvukaře, který s náma tu desku točil a zároveň, no já umím na klávesi, tak řekněte, co chcete, a on vlastně fungoval to, co dneska dělá Zdeněk dost často pro Cult of Fire, že nahrává klávesy během nahrávání do té muziky tam, kde co Vlad potřebuje. Počkej, a já myslel, že na klávesi tam hrál brácha Petra Jirka? To je jiná věc. Všechny normální věci, všecko, co tam slyšíš, je Pavel Marcel,
zvukař. Zdeněk Šikýř dělal mixáž a mastering. A Petr Tománek má bráchu Jiřího, který dneska s ním dělá celou muziku, dělá všechny aranže, dělali na Mokšu a Nirvánu pro Cult of Fire, kde jsme ho pozvali, jestli by to neudělal. Ale to není klasický klávesák, že by seděl u kláves a opravdu hrál Fender Piano. To je člověk, který sedí u kompu a vlastně dělá programming celý ty struktury těch MIDI not a vybírá ty zvuky a vybírá to do té skladby, ale není to klasický hráč na klávesový nástroj typu Johna Lorda. A ten na Elven Effries dělal jenom tu poslední instrumentální věc Walking Garden of Man. To bylo jeho dílo. To bylo celý jeho dílo. To bylo jako takovej, to bylo vlastně konečná takový finále té desky. Ambientní. Ale všechny klávesy, které jsou na té desce, tak dělal Pavel Marcel po poradě s Petrem, který vlastně říkal, a tady bych to chtěl povzníst, tady bych to chtěl tak jako znervoznit, tady bych to chtěl tak jako zjemnit, tady bych tomu chtěl postavit tu orchestrální stěnu, tak tohle to všecko, to řemeslo klávesový dělal Pavel Marcel a myslím, že se mu to hrozně povedlo. Vlastně on neměl na přípravu nic, to se dělalo v real timeu při tom nahrávání, opět se vracíme k tomu, v jakém stresu ta deska byla vyráběna, ale bylo na to, byť to bylo drahý, tak docela dost času my jsme v tom studiu trávili 5 nebo 6 týdnů. A Pavel Marcel není na Metal Archive suverenej, ne? Je. Na té desce jako host, než ho sestavit. Protože on byl vlastně zvukař, který to nabíral a zároveň na přání prostě nám tam plnil klapkama, co nám se urodilo v hlavě. Převážně teda samozřejmě Petrovi. Dobře, takže Petr měl v hlavě hlavně tu kytarovou. Já myslím, že Petr měl celý ten výraz, jak ta skladba má vznít. To je to, co má podle mě společný každý dobrý skladatel. Hrozně jsme to vděčný, že jsem to našel u Vlada, Petr to měl taky. Ten člověk vlastně chtěl vyprávět příběh v každé skladbě. A on věděl, jak to má vyznít. A tomu se podřizovalo všechno. Nebylo to, tady ukážu, jak mám rychlý tremolo, tady ukážu, jaký mám arpeggia, tady ukážu všem, jak jsem narupaný na 16 na 230, 40 BPM zatlumení. On chtěl vyprávět v každý skladbě příběh. A tohle měl v hlavě nějak připravený. A cokoliv tomu posloužilo, ať to byly klávesy nějakého externisty, nebo vlastní nástroje, nebo moje bubnování, tak to všechno se snažil podřizovat tomuhle z tomu účelu. A to mi přijde jako vlastně ta meta, jak by to vlastně každý muzikant měl ideálně dělat. To je skvělý. Mám v hlavě atmosféru a to chci vyprávět. Jo. Hele, a byly texty třeba, psal jsi dřív texty nebo psal texty až k muzice? A měl už jasný koncept, jakoby před tím, než třeba začal dělat na těch textech nebo muzice? Rozhodně to nebylo tak, že by si naházel riffy a řekl, tohle mě napadne, tohle zní jako příběh o tomhle. Podle mě měl ten koncept od začátku v hlavě celý, chci vyprávět takový a takový příběh, ve kterým jde o přerod člověka s nějaký takový a takový mentální formy a chce dosáhnout toho a toho a to vypráví v tolika příbězích, tolika songzích. A tohle to podle mě měl v hlavě dávno předtím. Já myslím, že ty texty měl napsaný dávno, než šel do studia. Ale jestli byly první ty skladby a k tomu ty texty, ale myslím si, že to šlo ruku v ruce najednou. Pro mě to byla hrozná neznámá. Říkám, já jsem seděl na tom gauči, když se začaly dohromady dávat ty riffy, do kterých já už jsem nahrál bicí, který jsem měl vymyšlený, a já koukal, jak to tam roste. On vlastně, já jsem s ním dělal Torza. A teprve v tom studiu začalo dávat dohromady ten celek, plus ty aranže, plus další hlasy, kytar. Já si třeba pamatuju do dneška nějaký riff, který byl takhle. A dokud jsem k němu neslyšel tu druhou kytaru, tak já jsem vůbec neměl šajna, co se tam harmonicky odehrává, jak to roste, jakou to má atmosféru. A pak mi teprve došlo, proto on chce, abych to měl na začátku pomalu a potom rychlý. Jsem si říkal, to můžu pálit rovnou. Ne, on už měl hlavě ten příběh, který nějak graduje. Proto mě na začátku přibrzdil a pak mě nechal rozjet. A jakou teda volnost si tam měl v tom? Obrovskou. Petr nikdy neřekl, tady hraj tohle, dneska je, ale to je ta móda toho, kdy vlastně ty lidi sedí doma a jsou zvyklí si programovat bicí v pracovní verzi, který pak dají bubeníkovi. Tohle to tam vůbec nebylo, ne. Guitar Pro nebo něco takového. Vůbec. Já si myslím, že jako ty Guitar Pro už bylo v té době. To jo, ale Petr tyhle ty technické věci jako vždycky se učil spíš jako z nutnosti, než že by to vyhledával. Já myslím, že tam jsem to všechno dělal v hlavě a já jsem v tom měl obrovskou svobodu. My jsme si hlavně jako dobře sedli, že moje výrazové prostředky, které já jsem slyšel v těch jeho riffech,
pro mě to bylo strašně snadný. On přišel s riffem, zahrál tohle, tohle, tohle a já jsem měl v hlavě tři varianty, co do toho dát a jemu se dvě z nich líbily tuplem a jedna úplně nejvíc. To nebylo tak, že já bych tam hodinu něco zkoušel, ne, no to už vůbec, jožiš, no to vůbec, no, no tohle není tak úplně blbý, ale zkus to nějak okořenit, je to nuda. Tohle se nám snad nikdy nestalo, to fakt, já si pamatuju, že to padalo prostě jak stromy v lese za bouřky, to prostě lítalo a já cokoliv jsem tam vypliv, vůbec jsem s tím neměl práci, protože mě to přišlo hrozně samozřejmý. Mě to hrozně inspirovalo to, co on hraje. On zahrál riff a mě úplně jako... Já měl pocit, že to vlastně jenom konturu nebo vybarvu. Já měl pocit, jak bych dostal normálně omalovánku pro děti. Já jsem tam jenom dával ty barvičky. Tomu úplně rozumím, protože když si vezmu, když seš kytarista takovýhle formátu, s takovýhle představivostí a hlavně jakoby schopností ty věci, které si zadáš, že zahraješ a mít k tomu pak jakoby bubeníka, který dokáže vlastně pochopit celou tu náladu, dokáže vzít jednotlivý ty riffy a nabouchat tam do nich jakoby vlastně ty šílenosti, které on si asi představuje. Možná si to ani takhle nepředstavoval, takhle šílený, jako ty jsi to udělal. Možná jsem to ho někde byla překvapil. To mám tady vlastně je to možný, nevím. No. Land where sympathy is air. Úvodní věc. Tak no, tam, je, tam mě totálně dostalo, když si jaký věcí si vymyslel do té pomalé pasáže? Tam je taková pasáž, kde já, kdybych to zahrál prostě nějakému, řeknu třeba našemu bubeníkovi, tak na sebe budem koukat a on řekne, ty vole, já nevím, co to mám zahrát. A já mu řeknu, pičo, já nevím taky, vole. A tím by to skončilo. No jo, ale on to vymyslel a my jsme byli nějak v té době na sebe nějak dobře naladěni. Já si myslím, že to byla ta šťastná konstelace, že my jsme si v tomhle tom jako nějak hrozně rozuměli. A mě to, já jsem neměl jediný riff, kde bych přemýšlel, jako bych vůbec vymýšlel něco. To fakt bylo, že on měl riff a já jsem vybíral ze tří variant, které mi naskočily takhle. A nepamatuju si, že by mi na něco řekl, tohle je blbý. Někdo třeba řekl, hele jo, ale tohle je už jako na krev, já to tam budu opakovat celkem 6x, pak se přidá zpěv, první je čistý a pak to půjde do growlu, tam chci, aby to rostlo. Nech si tam ten prostor, začni zvolna a pak budeme přidávat. Mm-hmm. To byly vlastně největší v úzovkách jako nějaký rady, co mi tam dával, nebo vysvětlování, abych se jako chytil. Nikdy to nebylo o tom, že bychom si vlastně nerozuměli, nebo nás mě to neinspirovalo. Já jsem dokázal po každý mi rovnou skákalo na hlavě, skákalo mi okamžitě v hlavě, co bych tam chtěl hrát a teprve v té šíři příběhu, kterou on mi nějak nastínil, já jsem dostával nějaký instrukce o tom, jak to třeba eskalovat. Jo. Hele, a to mě teda zajímá, jo. Takže ještě zůstaneme chvíli u Petra, protože přece jenom on je celý mozek té kapely, že jo? Jo, jo. On je Likatea. Jako je Vlad Kultofar, tak on je Likatea. Předtím teda byli Appealing Spawn. To bylo úplně stejné. On měl předtím ještě něco teda, nebo ne? Appealing Spawn se dřív jmenoval Soul Embrace, ale pokaždý to byla Petrova... Co já vím, tak od jak živa to bylo, že Petr měl hlavně ten koncert, Petr skládal hlavní muziku, nevím, jestli v úplných začátcích třeba nosili riffy ještě někdo další, ale co já si pamatuju a co já znám z vyprávění i v té předchozí části Appealing u Dema a Desky, tak to prakticky bylo, jestli ne ze 100, tak z 95% vlastně jeho dítě. Jo, takže on měl celou dobu jednu kapelu, která měnila akorát svůj název. A ten souvisel s tím, čemu se to zrovna tematicky, ta daná věc, na kterou se chystal, ať to bylo demo, první deska, nebo potom Likatea Levenefris, což byla vlastně druhá deska kapely, ale první deska pod názvem Likatea Flame, ale první deska vyšla pod názvem Pulling Spawn Freedom of Benfury, tak vždycky ten koncept byl nějaký a s tím se držel i ten název kapely a jemu to potom už vlastně nesedělo k tomu novému směřování a chtěl to vlastně přes, což vlastně tenkrát jako ty vydavatelé si z toho byli takový, ty lidi už to znají, no, to je prostě tohleto. No, no to tomu já rozumím. Jako no. Dobře, takže on předtím Appealing Spawn měl, to bylo přejmenovaný ještě na Soul Embrace a pak teda z Likatea a Flame se stala Likatea. No takhle, tam to bylo tak, že v roce 2000 vyšla ta deska, 2000-2001 se koncertovalo, 2002 v létě jsme
byli Obscenem pozvaný na turné, kde jsme my a Flashless dělali před kapely Rotten Sound finském na evropském turné, byla vlastně první turné, nebo první evropský turné. Zajímavá kombinace. Ještě předtím jsme měli nějaký malý turné s Ingrowing, Izakarum a Cock'n'Ball Torture, to si myslím, že Klikatej taky nebylo jako úplně nejtypičnější kapela, ale ono taky co Klikatej dá, že jo. Ale Cock'n'Ball Torture, ty vole. To bylo po Čechách a Slovensku, to bylo pár koncertů, tak tohle to bylo taky jako jedno z malých turné, ale první opravdu turné, kde se jelo ven, tak bylo tohle v roce 2002 a předtím, těsně předtím odešel basák, takže jsme hrali bez basy. Porazných pětých s druhou kytarou u nás zakotvil Michal Filipis Flashless, který jel na tom turné. Petr už nechtěl growlovat, takže přišel zpěvák Radim Matějka z Lanina Mentis a ženský vokály na té nové verzi Two Gifts 2002 zpívala jeho žena Veronika, s kterou spolu nejsou, ale tenkrát to byl pár. Ta na to turné nejela, jel jenom Radim. A klávesy jsme chtěli mít živě a přemluvil jsem kamaráda a spolužáka z konzervatoře, což je dneska dirigent z Národního z baletu Vašek Zahradník, ten s náma hrál naživo jako klávesy. Což bylo docela vtipný, protože ten člověk přišel před tohle a říkal, kluci, já jsem si kvůli vám koupil tohleto, abych vypadal jako metloš. Ten člověk neznal, kdo měl vážný hudby nic. Jeho otec Václav Zahradník, ten dělal... Já nevím, skládal muziku Rákosnička, Z té u mě baví svět, prostě letitej dirigent televizních orchestrů, klasických, všeho možného. A tenhle ten člověk si koupil na to turné džíny, protože to nikdy neměl, no, srdce silky a sako. Od vás. Pro ně největší jako underground, že měl tweedový sako s těma semišovýma lívancema, jak měl body a dojel na loktech, to bylo jako jeho nejvíc, jako, to bylo jako u nás, kdyby my jsme měli odrovanou džísku, tak on měl tohle. Potom dělal dokonce snad nějaký aranžma, nějaký DVDčko a Rakajnu, ale vlastně tohle byla jeho první zkušenost s rockovou muzikou, byla Likata. Okay. Potom v roce 2002 vlastně oni spolu s Petrem zkoušeli dělat novou desku, ale on to dělal takový jako až skoro muzikálový nebo jak filmovou hudbu. Petr v tom se úplně jako podle mě nenašel a pak začala víc krystalizovat jeho spolupráce s jeho bráchou, který jako klávesista neuvěřitelně vyrost, hlavně aha, jako aranžer. Když si vemu vlastně, co dělal tenkrát pro Likateu, tu poslední věc, což je takovej hluboký, ale poměrně jako technicky jednoduchý ambient. A co nám potom dělal třeba v roce 2019 na Mokšo a Nirvánu s Kultem jako aranžer, ten člověk vyrost prostě o 10 levelů. A to, co dneska oni mají připravený. Mimochodem od roku 2002 Petr nesedí, Petr připravuje, Petr skládá, má materiálu hafo a jediné, na čem to stojí, nebo stálo, jsem byl já, který pořád na to neměl čas, pořád na to neměl energii, nebo pořád neuměl to, kam se to posunulo. Mm-hmm. Až jsem se rozhodl, že přestanu být žába na prameni, vyhlásil jsem důchod a přemluvil jsem Petra, aby vzal v úvahu, že to udělá s jiným bubeníkem. Což je pro nás jako složitá věc, ale bylo to nutné, protože ten nový materiál, který má Petr naskládaný i... Slyšel jsi něco? Mám toho přes hodinu. Fakt jo? Klávesy, kompletní aranže, všechny kytary, je to úžasný. Je tam poznat Likatea, je to zase hodně jiný, samozřejmě jako x let. Rytmicky je to v jiných tempech, ve kterých já jsem už nikdy nebyl tak silný, jako tady to byly, já nevím, ty blasty byly 150, 160, 300, tyhle ty obrácený kryptopsy věci, tohle je 220, 240, víc 16, klasičtější sypačky. Řekl bych, že to je trošku temnější, než to bylo u Likatej zvykem, byť ten pozitivní, jak jsem tam z toho nemizí. Ale... Myslím, že to bývá naopak, co je docela no, zvláštní. Je to zvláštní. Je to úžasný, ale ruku na srdce, já jsem ta žába na pramení, která to 10 let brzdí. Kdybych já na to měl čas a já to uměl, tak ta deska může být 10 let venku. A myslíš si, že bys to nezabubnoval? Myslím si, že ne. Myslím si, že už bys to nedal? Ne. Já si myslím, že zaprý v těle tempech nejsem tak zajímavý a tak barvitý, jak by se k tomu hodilo. A uvidíme. Kluci mají teďkon... v jednání nějaký konkrétní osoby, které by to teoreticky mohli nahrávat, ale to nechám na nich, až jak se rozhodnou a kdo jim tam bude vyhovovat víc, ale já už ne. Půjčím se na to hlášku Pavla Marcela, kterou měl v podcastu u Dana Frimla, když se ho ptali na živý vystupování Kaviár Kavalír, říkal, mělo to svůj čas a místo a bylo to prima. Tak takhle já to vidím. Okay. Jo, já... Nebude tě to mrzet? Takhle,
Možná jo, možná budu i závidět, když to bude ještě lepší. Ale za první to budu přát a za druhý, muzikant by měl v sobě cítit takovou tu touhu, tu jiskru, takový ten plamínek, že chceš něco, plamínek, vleka, to je flame, dobře, ale prostě ten plamínek, že chceš něco dokázat. No jasně, to puzení, jako já vám teď ukážu, to by tam ten muzikant měl mít. Já to, já to prostě teď nemám. Jestli se to ve mně někdy skříší v budoucnu, nevím. Ale teď to nemám a to je ten správný čas jako uhnout a nechat ten prostor někomu jinému. Rozumím, no, tak to, jako ono je to dobře, pokud sobě tenhle ten plamen nemáš, tak nemá cenu někomu, když to řeknu blbě, držet místo, nebo mu kurvit 20 let, co dělal. Petr ten jako materiál má třeba, to jsou přesně takový ty věci, které někde slýchám. Vy jste říkali, že nová deska je na spadnutí v roce 2011-12, když jste dělali repress desky. Je to tak? A co bylo od roku 2010-11? Já jsem si založil Cult of Fire, na kterém jsem se strašně realizoval a odjel jsem si 75 koncertů v 630 zemích na 5 kontinentech. Já jsem vlastně jako už neměl jako kde víc potřebu, touhu, nějakou prostě energii se věnovat tomuhle a přišlo mi líto takový mu množství práce, který Petr na tom udělal, brzdit tím, že já zrovna si tady jako někde realizuju někde jinde, jo. A pro mě zase na druhou stranu ten black metal byl vždycky, nebo black metal, tomu, co jsme dělali s Cult of Fire, jsme neříkali black metal možná už posledních 10 let, ale tenhle druh muziky mě prostě ohromně naplňoval a no já byl ten, kdo brzdil Petra v jeho připraveném materiálu, protože jsem tomu nevěnoval dostatek času a neměl jsem to dostatek energie. A když se vrátím ještě k tvým začátkům bubnování, tak kryptopsy, nebo ten styl, nevím, jak to říkal, hyperblast? Nebo... Oni tomu tak říkali Kanaděni. Já si nejsem jistý, že to vzniklo u kryptopsy, já myslím, že to byla hláška, kterou vymysleli Kataklizm, v blahé paměti, ještě někde s první deskou. Já měl vždycky kliku na kamarády. Když mi bylo 7, 8, v druhé půlce 80. let, tak můj brácha, který byl necelý 3 roky starší na základce, měl spolužáka Patrika Savaru, který mu nahrával kazety. A brácha měl rád Halloweeny, Maideny, Metallicu, AC, takovýhle věci. A on vždycky jako se neustále jako nenápadně snažil mu na tu B stranu vždycky vnutit něco jako víc extrémního. To byl strašný fanda. Sodom, King Diamond, německých thrashovek. A vždycky mu tam něco taky jako nenápadně vnutil. A brácha z toho úplně hin nebyl. A mně se líbila už jenom ta rebelie. Jo, na bráchu je to moc, jako je to, já bych jako, a já budu ten, kdo to, takže já jsem prostě sjížděl Sodom, Kinga Raymonda, No Presents for Christmas, si pamatuju vlastně jako relativně novou věc, když to vyšlo, protože on mu to nacpal na nějakou B stranu, když měl náčku Metalliku, a to se mi na tom líbilo, a postupem času jsem se seznámil s klukama, dneska hrajou Fiegel Regiment, Michal Kocourek a Honza Vlášek. To bylo takový severočeský rumburský duo, který mělo první přístup k těm věcem, což byla ta norská vlna, druhá. Dark Throne, Mayhem, tyhle věci. Já si pamatuju, dneška mě bylo třeba, nevím, 12, 13. Michal říkal, tyve, pojď sem. Dark Throne mají novou desku, už to není death metal, sedni si. Pustil Ablaze a my mysleli, že je rozbitý ty bedny, že to nějak chrčí, co to je. Ale úplně takováhle husina, prostě ty tři chlupy, co jsme měli na ruce, takhle stály a my úplně, to je neuvěřitelné. To je masakry. No a tyhle ty věci, a tyhle ty lidi mě vlastně díky tomu, že byli starší a měli ten rozhled, tak do toho přitáhli a já jsem tohleto nasával přes ně. A zrovna tak basák a zpěvák z Garbage Disposal v roce 94-95, on za Čížek, moje máma se kamarádila s jeho rodičema, takže tam jela třeba na víne nebo pokecat s nima na kafe a mě tam vychrstla v pokoji a mě Honza tam, já jsem mu tam vysypal 10, za to mi to nahrával, sedni si, Extreme Conditions, Brutal Truth, se posereš. A já tam ty Walking Corpse, a já úplně, co se děje, jsme vůbec nevěděli, která bije. Všechny takové ty věci typu, já nevím, Embryonic Dead, první Kryptopsy měl demáč, ještě než byla první deska, tak on už měl demo a ty, to je něco, jak Brutal Truth, se posereš. Samozřejmě měl pravdu, já jsem se posral. A tohle do mě chryl, když mě bylo, já nevím, 14. Hele, tohle, co ti do toho skočím, tak já samozřejmě, já jsem narozený 89. rok, takže prostě tady tohle veškerou zábavu jsem přišel a ačkoliv si nestěžuju... No nepřišel, akorát si ní dostal v jiný konstelaci. Dostal jsem se, tak. Ano, ano, ale jakoby přesně tak, když tě teď poslouchám, tak přesně
to musely být tak vzrušující časy, když ty zásadní desky vycházely. Ty desky, které měnily hru totálně. Já ti rozumím, něco takového objeví jednou za čas. Ale je to pořád úhel pohledu. Kultofair má jedno takého fanouška v Německu, to je člověk, který mu je možná přes 70 dneska dávno. A to je člověk, který mi říká, no já si pamatuju, jak jsem si scháněl takový ty, ten ani neví, kolik má desek, má asi 10 000 sedmipalců, ty ještě stíhá počítat. A ty kapely už mu to vloženě jako i dávají, protože prostě mi to u něj ve sbírce je čest. A ten říká, já si pamatuju, jak začínali ty, jak se to jmenovalo, no Oberon, to demo, to bylo perfektní, ty, pak se to přejmenovalo na Venom. Jo, on si pamatuje, jak začali ty Sabat. Jo, jo. Tak já budu tady dělat machra, že já si pamatuju, kdy vyšly první demo Kryptopsy. No to je úplně jako... Jako kdyby dneska někdo přišel, že si pamatuju, kdy... Jo, když vyšla první deska, já nevím. Bude dneska nějaký novej pozdní. To je jako z tohohle pohledu. To můžeš jít furt někam. Kdy byl první nějaký šokovej horor Big Beat? 40. leta? Jo, takovýhle věci. Ta otázka byla hlavně o tom, že já tě beru celý život, nebo po tu dobu, co tě znám, ačkoliv vlastně znám tvoji tvorbu a vím, že jsi hrál vlastně v mnoha nějakých dead grindových, grindových, brutal dead grindových kapelách, že jo, jako Despise a ty kapely, o kterých se bavíme, tak tě beru jako black metalistu. Protože já jsem na Black Metal byl první věc, který jsem si opravdu si jako nařídil jako fanoušek, který jsem se zbláznil. Já jsem začal mít rád Black Metal v dobách, kdy jsem hrál v Clash, měl jsem ho rád, když jsem hrál The Spice, miloval jsem ho, když jsem dělal Likatu, miloval jsem ho ve všem možným a ty věci, které si z mého pohledu zamiluješ v ten nejvíc senzitivní čas, to je taková to puberta, když je těch 13-14 a opravdu věříš tomu, že ty emperora si fakt zkoušejí v jeskyni a žerou netopíry, tak se do tebe zapíše jinak, než když něco najdeš ve 40. Jo, jako je to skvělý, ale už, ty vole, už nevěříš těm všem blbostem okolo. No, rozumím, no, ale já jsem... A tohle to se prostě zapisuje jako hloubš a jako větším písmem než ty ostatní věci. Já samozřejmě taky už... Když jsem se potkal, já jsem měl kliku, že jsem je, když tady Tomáš Fiala přitáhl Ateist, tak kromě koncertu tady je měl na Vakenu a ten bubeník z Ateist, protože jsem mu tady sehnal přesně sadu, jakou chtěl, tak byl hrozně rád a řekl, jestli bych nejlepší technik s nima na Vaken. Tak Tomáš mě vzal na Vaken, do vaše se tam hrali Emperor koncert. Já jsem přijel na hotel, že jdu spát a ve výtahu se potkám s Ishanem, tak jsem ho tam hned chytzal, začal jsem vysvětlovat, jak je nejlepší na světě. A on ale jako... První, co bylo, že samozřejmě zjistil, že jako nejradši mám první tři desky, on říká, tyjo, to by říká každý, všichni mají nejradši desky, no, já vím, že jsem ještě neuměl hrát a ty poslední, koho, jako ne, nezajímá, ale byl z toho takový, jako dělal si z toho sám srandu a říkal, hele, já ti moc děkuju, už nebyl jsem tě pusten límec, já si musím vyspat, já mám zítra největší koncert v životě. Tak jako na těchto věcí ty vlastně zjistíš, že ty úplně první věmy, kdy opravdu věříš úplně všemu kolem těch kapel. Já jsem si opravdu myslel, když jsem viděl Chrise Witchhuntera v těch laminých kožených rukavicích, jak stojí v té maskáčové uniformě na tom letišti. Já jsem si myslel, že to je opravdu nějaký pilot stíhaček z Vietnamu. No samozřejmě nebyl, že jo, ale když jsem tomu věřil, tak mi ta muzika přišla nějaká lepší. Já jsem měl rád ty příběhy, měl si rád prostě tyhle ty věci. Věřil jsem tomu, že kde co v Norsku každý jako všechno úplně. Spoustu balasů, který se na to nalepil, aby ty příběhy udělal zajímavější, tak ve 13 tomu věříš. A ta muzika se do toho propíše líp, ale na druhou stranu jsou kapely, které do dneška, když si pustím nějakou písničku, já nevím, cokoliv z Hordanes Land od Enslaved, z toho prvního EPka, prostě tak mi okamžitě v autě prostě takhle naskočí husí kůže, protože ta muzika to tam prostě má. Mm-hmm. A to, že jsem si ji zapsal v nějakou dobu, kdy jsem byl na to víc senzitivní, asi hraje roli, ale není to, že by hrály sračky a já jsem si to pomáhal ze 13, to by to nefungovalo tak dlouho. Nefunguje takže to. Já si myslím, že ty věci, které si zamiluješ ve správný čas a zároveň jsou skvělý, tak ti prostě zůstanou nejvíc zapsaný. A proto já jsem vlastně vypadal jako black metalista, který hrál tohle. A ještě jedna věc, kterou jsem zapomněl zmínit, já díky tomu, že mě bavilo strašně hrát rychle, já měl vlastně dva světy. Jeden byl posluchačský, jeden byl hráčský. A to, že jsem hrál rychle, bylo proto, že mě inspirovali tyhle a tyhle hráči, ale
já jsem měl úplně jiný věci rád na Cryptopsy a úplně jiný věci na Darktown, burzum se nesmí říkat. Jo, prostě mě bavila ta atmosféra. Já se pamatuju, já jsem chodil ve 14 v zimních hadrech po lesích za soumraků s Walkmanem po kolena ve sněhu, jsem se tam hrabal někde po lesích, protože jsem byl na venkově a to bylo pro mě nejvíc. Já jsem prostě miloval tu melancholii. Já měl šťastný dětství, já měl šťastný život, všechno bylo super, rodiče mě podporovali ve všem. Největší starost mojich rodičů byla, abych ve zkušebně neměl po 23 stupňů a zkoušeli jsme u nás doma v obyváku. Zatímco všichni ostatní byli v plesnivém sklepě, aby nedělali doma bordel. Moje máti s tátou nám dělali bedňáky a platili nám benzín na koncerty, aby jsme náhodou nebyli na tom špatně. Jo, to bylo úplně neuvěřitelné. Všichni ostatní jako měli spoustu starostí a museli se otorvat. Já to měl všechno na stříbrném podnose. Já si myslím, že i takový to hledání těch nepohod, jako brouzdání se někde ve sněhu a hledání těch depresí v té hudbě, byla nějaká moje reakce na to, že já měl ten život tak nacukrovaný, že mi to bylo až trapný. Takže tohle to asi taky smyslu jsem něco sehrál. Proto Black Metalista, co hrál deadgrindový sypačky, protože mě jiný věci bavily instrumentálně jako výzva, a jiné věci jako posluchače, to byly úplně pro mě dva různý světy, které se mi pořád nějak motaly nebo překrývaly. To je vlastně přesně to, na co jsem se ptal. Teď jsem se já vždycky to strašně rozvleču a pak se oklikou k tomu vrátím. Tohle je ono. Takže všichni, jo, to je takový ten, co nosil ty Adidas tepláky a oranžový čiro a hrál death metal a měl triko Mayhem. To byly tyhle ty moje světy, kdy já, se to vlastně všechno, mně se ty různé věci potkávaly v poměrně nesourodých konstelacích občas. A tohle bylo ono. Byl Petr po rozpadu, nebo ty jsi říkal, že se Lekata nikdy nerozpadla. Kapela úplně se nerozpadla. Kapela fungovala v nějaký formě. Poslední koncert byl v srpnu 2002 a od té doby Petr skládal další materiál a já to brzdil. Takže on byl vlastně celou dobu. Kapela se nikdy vlastně nerozpadla. Jenom kvůli tobě. No. Kvůli tobě. No, já jsem jediný, kdo může za to, že Lekata nemá novou desku už 10 let. No, jenom já. No tak to je. Jak se ti a já s tím, no já docela v pohodě. jako uznávám to břímně, ale nějak prostě jsem se jako i realizoval prostě jinde, tak to mi to asi zjednodušovalo. Ale upřímně řečeno, když to domů kolem a kolem, tak je to vlastně celý jenom kvůli mě. Takže Petr, kdyby ty si přistoupil na nahrání nový desky, asi je to bylo to kvůli Kultu, předpokládám? Kult byl jedna z aktivit, který mě dostatečně uspokojovali na to, abych měl potřebu nebo motivaci dělat něco dalšího, ale to, co Petr poskládal a připravil a od té doby cizeluje, protože na to má teď čas, když já nic nedělal, tak je podle mě úžasný, skvělý, nebude to druhý díl Elven Frizz. Na druhou stranu, ne, v žádném případě. Na druhou stranu, je to 23 let od Elven Frizz. Na druhou stranu, jeho rukopis je rozpoznatelný a myslím si, že lidi, co mají naposlouchaný Elven Frizz, v tom velice dobře poznají, ale není to žádný Elven Frizz část 2. Ale tahle věc by dávno spatřila světlo světa, kdybych já k tomu asi přistupoval jinak, nebo... Ale to je všechno. Já nemá vím, cenu, nemá cenu hrát na kdyby. Nemůžeš asi mluvit za něj, protože přesně říkal si, že to je 23 let, takže... On ten čas věnuje tomu, že ten materiál cizuluje a nějakým způsobem vyvíjí a dolaďuje, což si myslím, že je perfektní, ale ta jeho naprosto bezbřehá trpělivost být... Já myslím, že kdybych já do toho nehodil vidle, že fakt prostě jsem člověk už jako neúplně motivovaný a hudebně se cítím aktuálně v důchodu, tak si myslím, že on by byl schopný klidně čekat dalších 10 let, než já uzraju k tomu to udělat. A ono třeba ještě uzraješ, víš, jako ono zase tak starý nejseš, ty vole, no, to zase děláš. No, abych se nezačal kompostovat místo zrád, taky už jako možný. Ono dost lidím je schopný ten rozdíl správně rozpoznat a já jsem se rozhodl, že do toho hodím vidle dřív, než se mi tohle dostane. Dobře, no, tak budeme samozřejmě držet palce, aby ses to rozmyslel co nejdřív a... Já bych držel palce tomu, je to udělat s někým jiným včas. Myslím, jasně, pohledy, no tak jako třeba v následujícím roce dvou. Si já myslím, že je reálný, když se mu povede navázat nějakou rozumnou spolupráci s někým jiným, jako na bicích. Dobrá. V roce 2011 vyšla nějaká remasterovaná edice To Give? Ne. To Give se takhle, my, jako jsme byli vlastně
Obscene Extreme ke každému svému festivalu dělal kompilačku, na který dával věci od těch kapel. V roce 2000 se nahrálo Elvenefris, v situaci, jakou jsem zmiňoval. V roce 2002 po nějaký změně line-upu s novým zpěvákem Radimem, Michal Filipy na kytaře, Veronika Honzíková, později Matějková, později už se asi ne Matějková teď jako vokalistka a Vašek Zahradník jako aranžér, vznikla nová verze To Give, kterou my jsme dali na tu kompilaci, jako kam se vyvíjí Likatea. Z mýho pohledu, a myslím, že i z Petrova dneska, to byla taková trošku slepá cesta, nechci říkat filmová hudba, muzikálová, taková hodně orchestrální a tímhle směrem já jsem začal používat místo klasických Cryptopsy Blastů takový ty Gravity Blasty. Co je Gravity Blast? Věc, kde vlastně ty na jeden pohyb ruky nahoru, dolů uděláš dvě rány. Je to takový to, že vlastně ty dáš jednu ránu přes ráfek a druhou při pohybu nahoru. Mm-hmm. Jo, a ta ruka se pohne nahoru, dolů a dá dvě rány. Já si nechci fanit, nejsem si jistý, jestli v extrémním metalu to někdo použil přede mnou. Já myslím, že v roce 2002 jsem byl první, kdo to tady měl na nahrávce. Venku to samozřejmě měli dávno jiní lidi, ale bylo to rychlejší než Cryptopsy Blasty, ale ten feeling nebyl zdaleka tak agresivní a tak jako zarputilej, nádherný, jako byl v těch klasických blastech. Já to s osobem času hodnotím jako slepou cestu, kterou jsme zkoušeli. Stejně jako ty výrazně filmově orchestrální aranže, ale prostě tenkrát jsme to takhle nahráli. To bylo v roce 2002, což byla vlastně poslední studiová nahrávka Likatey jako taková. A v roce 2011 přišlo vydavatelství Blood Music finský, který já myslím, že nejznámější asi takovým extrémně bohatým kompletním vydáním Emperoru, který byl asi na 14 vinilech nějaký box za strašlivý peníze, 400 euro nebo kolik, tak tohleto vydavatelství nabídlo, že udělá speciální luxusní balení Likatey, které nakonec vznikly dvě, po každý to bylo vyprodané v rámci dnů. Tak na tohleto my jsme se rozhodli, že bychom chtěli to obohatit o nějaký bonusy, jako byl první verze songu Shine of Consolation po prvním přejmenování v roce 99, který vyšel na kompilačce Obscene 99, tak tuhle tu poslední verzi 2002, která se byla po té desce, tak tyhle ty věci se vlastně dílem náhod našly v hostivaři, protože ty studia, které pracovali dřív v klasickém analogu, později přes ADAT, přecházeli na digitál a klasické nahrávání do počítače, tak díky tomu, že Likatea nahrávala v tom studiu v roce 2000, tak se nahrávali bicí a basa do ADATu a tuším, že kytary do počítače. A díky tomu ty záznamy zůstaly v tom studiu někde schovaný a my jsme vlastně měli možnost pro tu reedici na vinilu použít ten původní záznam ve stopách, znova ho smíchat. Když si to člověk vylil do kompu, tak zjistil, je, my jsme tady udělali nějakou aranž, kterou jsme v počítači vidíš, ten záznam, ale na tom analogu tenkrát jsme to neviděli, takže některé věci, co jsme nahrali, jsme tam třeba zapomněli dát, takže my jsme vlastně udělali takovej trošku jako nový přístup k Elvenefris, nesnažili jsme se to nějak dramaticky měnit, protože ta deska taková, jak byla, tak ten otisk, kdo by měl zůstat plus minus stejný, ale udělala se v podstatě ne nějak dramatický, ale s odstupem času remix a remaster plus obohacení o tyhle ty bonusy. Díky tomu, že tyhle ty záznamy se vyhrávaly v archivu z toho studia. Takže v roce 2001 a myslím, že 2011 a v roce 2012 to vyšlo, vznikl tenhle ten vinylový remix a remaster s těmahle bonusama. A ta verze To Give, která byla poslední studiový záznam, byla z roku 2002 pro kompilačku Obscene. A tohle to vlastně jako shrnutí remasterovaný a remixovaný vyšlo u Blood Music jako ve dvou různých vinylových verzích. Jako vlastně první vydání na Asfaltu, který předtím nebylo. OK. Hele, a ty jsi zmínil, že budeš uploadovat na YouTube, pokud jsi to zrovna už neudělal. To jsem udělal včera večer. Udělal jsi to včera večer, tak super. Takže o co se jedná? Říkal jsi, že to je Almost Naked Drums, takže no, vysvětli to. Šlo o to. Ta deska má hodinu, ta část, co se normálně hraje metal.
a dalších 11 minut bonusového materiálu na těch 72 minut kapacity CDčka. Tady bych možná měl zmínit, že ta původní instrumentálka klávesová, kterou skládal Jirku, a nahrával Jirkův brácha, teda Jirkův, Petrův brácha Jirka, Walking in the Garden of Math, měla původně asi 27 minut. Ale kapacita CDčka byla asi 72-73 minut, takže vlastně se zkracovala asi na 11-minutový kus, který zavírá to CD. Ten tam obsažený není, protože v něm žádný bicí nejsou, ale vlastně xkrátně bombardo... Takhle, tam byly vlastně dva vlivy. Jedni byli různí fanoušci, jako je třeba Jordan Varela, bubeník z Wireload a x dalších kapel. Mimochodem velice silně věřící katolík, strašně, strašně milý člověk, já to kluka mám hrozně rád, no kluka, on je to otec od rodiny. Američan, strašně dobrý bubeník, strašně takový precizní. Ten mi vždycky psal jako nádherný e-mail, jako ta deska strašně inspirovala, jak je hrozný fanda tohodle. Tak tyhle lidi měli třeba, já nevím, nějaký otázky, co jsem tam hrál, jak jsem to hrál. A zároveň takový to až jako z mýho pohledu absurdní zbožňování té nahrávky, nebo toho, co já jsem tam nahrál, tak na jednu stranu jsem chtěl udělat radost, že jim ukážu, co jsem tam nahrával, aby to bylo jasný, protože samozřejmě pod těma všema kytarama a dalšíma aranžema ty bicí nejsou ne vždy úplně jako stoprocentně čitelný, co tam všecko je, tak jsem chtěl udělat jakoby export čistých bicích pro tyhle fanoušky. A na druhou stranu tam bylo takový to moje, nechci říkat styčený prostředníček, ale jako já jsem k tomu přistupoval vždycky dost sebekriticky stylem, já vím, jaký jsem byl v úzovkách pankáč, jak živelně, ale nemoc kontrolovaně a s různýma chybama jsem tam nahrál, takže to bylo takový trošku, na jednu stranu si udělat radost těm hráčům, který tu nahrávku mají rádi, aby se do ní mohli jako technicky víc dostat, a na druhou stranu chci ukázat i tím, co to úplně z mého pohledu nezdravě zbožňujou, se podívejte, co to je za brambory, pánové, co já tam dělám, tak jako takhle to tam je. A Almost Naked Drum jsem použil proto, že když tam vyhodím hodinu jenom bicích, tak lidi, kteří tu desku neznají úplně naspaměť jako největší diehard, by se to mohli ztrácet. To znamená, v momentě, kdy bicí nehrajou, tak v těch tichých pasážích je třeba 10% původní hlasitosti zpěvy, kytary, prostě ty ostatní nástroje, aby trošku měli plus minus představu, kde jsou. To znamená, nejsou to úplně 100% čistý bicí, ale když ty bicí hrajou, tak neslyšíš nic jiného. A když je pauza, tak ti to pomůže trošku se zorientovat, v jaký části skladby seš. Podle mě je to snesitelnější pro lidi, kteří to nemají naučený jak básničku. A takových je, já nevím, to bych spočítal na prostě jiný ruky, takový ty fanatiky, kteří to znají úplně do noty. Takže okay. Pro tyhle dvě kategorie jednak lidi, kteří to baví hrát a chtějí se to třeba naučit, tak jak to fakt bylo. A na druhou stranu takový ty fanoušci, kteří to zbožňují až do nebe, jim chtějí říct, pánové, uklidněte se, podívejte se, co to je za prasárnu. Takže chceš prostě svý fanoušky přesvědčit o tom, aby... Že to byl jenom, že to byl jenom 21-letý kluk, který chtěl hrát hrozně jako flow a měl tu kliku, že měl Petra Tománka, který měl v hlavě úžasný koncept, na kterým já jsem se svést. Prostě fanoušci... Není to dobrý, je to fakt jako na hovno, teď vám to ukážu. Podle mě to je dobrý, ale technicky to v žádném případě není dokonalý, má to strašně chyb, to je, jasný, je tam spousta věcí, které prostě nejsou technicky úplně dobře. Ale to je ta duše, o které jsme se bavili. Tak, prostě takhle to bylo, je to, zase se vrátím k tomu citátu Paula Marcela, mělo to svůj čas, své místo a bylo to prima, ale to rozhodně neznamená, že to bylo nějak dokonalý, nebo že takhle, každý profesionál z hlediska normální, já nevím, klasický hudby, jazzu a tohle. By řekl, že to je samá plíseň a žádný sýr. Z mého pohledu, když jsem si to pustil, říkám, to zase není tak strašný, jak jsem si myslel, ale je to prostě otisk doby, kdy prostě 21-letý kluk, který miloval Mouniera, nalít do studia s člověkem, který měl vizi v hlavě a já mu tam prostě mlátil riffy, hlava nehlava, jak mě to napadlo. On to takhle ode mě bral tu energii a skládal z toho nějaký koncept a to, co z toho vyrostlo, je z mýho pohledu dneska chrám, který já vůbec neměl šajna, že stavím, nebo že jsem jeho součástí, ale to, co je na té desce tak úžasný, je postavený na té jeho vizi. A já jsem to maximálně jako hezky obarvil. Ale já se tam v tom nevidím jako ten vizionář, který, no, podívejte, co já tady stvořil. Prd. Já chtěl být Mounier. Rozumím. Z vyše. Ale tenkrát nebyl výš. Ale vlastně je to ono. Jo. Myslím si, že když seš kritický k tomu, ke své hře na bicí, na takovémhle albu, tak tě můžu uklidnit, protože na jedné nejmenované nahrávce, kterou jsem nahrával, je solo.
moje solo. Já neumím solovat totiž, ale jako bych hrozně bych chtěl. To je daleko lepší, než já umím, ale nechtěl bych. To jsou daleko horší solo, než to, co říkáš ty. Tak poslouchej, tak jsem nahrál solo. Jsme to, to pouštěli, už jsme byli jako, už to bylo pozdě večer a byli jsme snad i ožralí dost. A já tak to poslouchám, říkám, to nejde, to je prostě hrůza. A říkám Andersovi, Andersi, pust to pospátku. A ono to fungovalo. To je ono. A je to na té nahrávce pospátku. Ale to je ono. Jako to vůbec neznamená, že ty cesty k tomu cíli musí dávat smysl. A může to být úplně parádní. No. Je, tak, ale tak. Jako takhle, někoho to muselo napadnout. No. Já už nevím, koho napadne u soula, posti ho pospátku. Já nevím, možná jsem to ani nebyl já, jenom někdo prostě, někoho to napadlo. Že to je jedno, ale to dobrý nápad. Jo, ale... Tě chci doporučit Dotsmort Studio na Smíchově. 300 korun na hodinu, velice levný, friendly švéd. To je dneska za energie. No jasně, friendly švéd, který nemluví česky, ale je strašně fajn. A... Na Smíchově je švéd, co točí za 300 korun na hodinu? Ano, je veterný přímo, no. A on prohrál nějakou sásku? Nám nahrál Mokování Fokové celý. To je od něj? No. Aha, tak to se nevím. Nám to smíchal Greg Wilkinson z Autopsy, ale nahráli jsme to tam u něj. Aha. A co jsem chtěl dál říct, je... Nic už k tomu, už to nebudu dál rozebírat, ale mám tady další důležitou otázku, a to je, kdyby jsi měl vybrat, hrál by si v kapele Hentai Zornporation, anebo Zornorosion of Conformity? Já od Corrosion of Conformity vím jenom to, že na těch jsem zjistil, co je to takzvaný promo CDčko, protože... To mi Petr Hanzík odpustí. V Gang Ho v bazaru jsem si koupil za 180 korun CDčko, měl takový to prase na obalu, jak se to jmenovalo, a byly ty Corrosion of Conformity. A ten krabička byla i s bukletem. No ale na tý, ta krabička byla z boku nařízlá asi o 4 mm i s tím bukletem. A já jsem na tomhle tom zjistil, že tohle je promo, který někdo prodával. Což se vlastně nemělo, to bylo jenom for promotional use only. Ale tu disku jsem nikdy neslyšel. Tak to vím, že jsou Corrosion of Conformity, že mají na obalu prase a že měli prořízlý obal, protože to bylo promo. Ale vůbec nevím, co to je za muziku, takže vůbec nevím, jak by se mi líbilo v tom hrát. Nebyly před kapela Metallica? Určitě. Tak to bude asi ono. Hetfield je fanoušek, ten Cult a oni, jo, někdy hrají nějaký turné. A ta druhá kapela byla Hentai Corporation. Já od Hentai Corporation vím jenom to, že jsem jednou, to je pár let zpátky, možná tak 10, jel se do Chorvatska si dodělat papíry na potápění, jsem dělal zkoušky poprvé. A Petr Miller z Debustrolu byl můj instruktor, u kterého jsem to dělal. A on říkal, sjeďte tady někde do Dačic a my tady hrajeme a vy mě tam naložíte kapele zpátky a pojedeme rovno do toho Chorvatska. Tak já jsem ho tam nakládal, viděli jsme Debustrol a po nich prej hráli Hentai Corporation. A ten zpěvák, který nějaká držka nebo co tam prej urazil Lucii Bílou nebo co. A tam se stal nějaký incident, že oni je, nejprve začali házet nějaký flašky a pak je vyprovodili spory a někdy tam dali do držky, že co si to dovolujou tady nedávat na Haňku za nějakou, kterou oni tam mají rádi. A pak oni z toho vytěžili strašnou reklamu, protože přerušili jim koncert a řekli, vy už si tady nezahrajete. Všichni z toho strašnou prdou, co nějaký festival tamhle někde, ty vole, v Dačicích. No a budeš dělat, že oni už si nikdy nezahrajou. No. Takže z tohohle oni vykřesali nějaký strašný jako marketingový kapitál, mě to všechno vlastně legrační. Ne, oni to nevykřesali z tohohle, z toho vůbec ne. To je... Kapela byla dávno slavná, ale jako vím, že se kolem to jelo hrozný jako mediální shitstorm. Mems, jako... No, že prostě jako tady v Dačicích jim někdo řekne, že tady skončila jejich kariéra. A to řval fanoušek, a dokonce můj kamarád, který je Milan Balík, ze kterým mám label, tak ten je ze Slavonic, což je hned vedle Dačic. A říkal, jsou Slavonic, já jsem tam byl na dovolený asi 2 dny. No. Tam mají hrozně hezkou věž. A mají tam muzeum rádií. Fakt, jo. No, muzeum rádií, jako, že tam mají nacistický a tak, jakože prostě ty vole fakt oldschoolový i nějaký nacistický, to neříkám, jako, že bys to měl, že nacistický a koukám na tebe mrk, jakože mě to... A ty asi těžko, a na mě asi těžko, takže to je jasný, to je jasný. Samozřejmě. Ale to vůbec nevím. Já vím, že jsem tam byl v nějaký, že to je takový to klasický, jako historický český město, a že tam měli takovou hrozně hezkou zvonici, teď nám ještě nevadilo, kolik je to schodů. Je to nádherný městečko, a ty vole, tam je úžasný to, já si právě Milana sem budu zvát do podcastu taky, protože tam na kraje toho městečka, nebo městyse, ty vole, to není městečko ani, jako to je městys, ty vole. To je fakt, to malý. Je to maličký. A tam je pole,
On tak určitě po Třeboně, že jo? Na tom, to nevím, kde je Třeboně, no. to nevím. Ale já myslím, že to je blízko Třeboně. Na tom poli je taková dřevěná bouda, vole, prostě feelingem vevnitř tom je trošičku sedmička tady stravovská. A dřív tam měli zkušebny a tohle to. A je to fakt jakoby true underground místo totální, ale OK, jako to, že to tam mají, tak to je jedna věc. Ale frajeři tam dělali koncert třeba, ty vole, teď jsem zapomněl, ty vole, to jméno. Dobře. Z venku? No všechno, ne všechno, ale hodně zvenku. Kav třeba, což je sludge z Ameriky, jako velice známý. Já znám, tak to musí být známý. Ale i jakého, oni jsou schopní tam prostě si vzít. Můžu nějaký poprosit tady pana Borga, jednu ipu bych tam dokrmil, děkuju. Tak já desítku, prosím. Oni jsou schopní se tam vzít prostě na koncert nějaký jako zahraniční balíčky i dvou kapel, kde prostě garance 500 Eček třeba, jo. Víš, byl jsi v tom městě? Jasně, ale no. Já to neodhadnu. Ale já vím, že kousek od toho byla Schwarzenbergská hrobka, protože tam je kousíček do Manin, že jo? Tam má Franta Chalupu. Maniny jsou ale v Holešovicích, ty vole. Do Manin. Tam má Franta Storm v jižních Čechách, to je kousíček od tohohle. Já to, že ty vole Storm je vole z Holešovic. Storm má chalupu pár set metrů od Schwarzenbergské hrobky. Okay. V jižních Čechách. Překrásný je z Domanin, Lázeňské je to město pod živůdkem místních děv, kine Hebké těsto, Mantra, Skampeková deska, nepamatuješ? Ne. No to nevadí, no vadí, ale nevadí. Počkej, od koho? Master's Hammer. Jo, Master's Hammer. Mantras. No, ale dobře. Franta má chalupu v Domaníně. Nečtu si texty, že jo? To stačí poslouchat. Jako nejlepší, na tyhle desce, já nechci být kacíř a miluji starý Master's Hammer nade vše, ale na Domaníně je nejlepší verš, kde je fráze obdivuje Al-Kaidu, ale i okultistu Juraidu, taky Boba Zimmermana i pyžama z Runa Mama. Nádherný verš, kde si zdvojí slabiku, aby mu prostě vycházeli pyžama do fráze. Tak to je majstrštěk. A to je právě Domanín. A v Domaníně má Franta chalupu, na kterou jezdí velice. A teď to už je nějaká pozdější tvorba, teda Master Zemr. Tohle je ta první comebacková deska Mantras. Já se přiznám, že nejsem fanoušek. Já jsem fanoušek Master Zemr velký. Jak se ti to stalo? Já miluji tu starou tvorbu, ale ačkoliv jsem velice open-minded v muzice, tak prostě ta nová tvorba mě nevzala. Ani Vracejte konve na místo, jako nic. Mně se paradoxně z té nový tvorby líbí ten Mantras nejvíc, protože na všech těch dalších je trošičičku víc jako konzervativnější, i na těch konvích. Zatímco ten Mantras, Franta se rozhodl, já neumím na bicí, ale já si na ty pady ty bicí nahraju na tu desku sám. A vůbec se netrápí, kde má tři ruce domalovaný. Děkuji. Je to naprosto nádherně jako divoký. A právě proto mě ten Mantras, já mám teda rád všechny, i ty desky, i ty nový, ale ten Mantras mě přišel takovej, to je prostředníček jako do obličeje všemu. Mě to, jasný. To je vlastně jako výsměch těm tradicionalistům, to je výsměch těm ortodoxářům, i takovému tomu lepšímu řemeslu v té pozdější době. A jako já tady tohle principu rozumím, jenom mě prostě ta muzika nebaví, to je všechno. Čus, to nevadí, no, taky nemusí. Mně se dost často stávalo, jak jsem hrál v milionech různých kapel, tak se mi dost často stávalo, že někdo přišel a ty vole, tady já mám rád tuhle desku se točilo, a tady ty, co jsi dělal s těmhle, a tohle to vůbec, mě vůbec nezajímá. A čekal, že se k tomu jako nějak postavím, že se vám hrát, a říkám, to je super. Říkal, jak super, říkám, hele, ty máš ode mě rád aspoň nějaký desky, tak jsi nemusel mít rád žádnou, je to přijde úplně báječný. Já si říkám, jak tohle musí být frustrující třeba pro kapely, který, vlastně to nemusí být ani kapely, které začínaly už v 90. letech, ale kapela, která má za sebou třeba desetiletou existenci a vydala, dejme tomu, 4 alba, jo. Tak klasika taková je, že většina lidí milují první desku. No jasně, a druhou, hele, já mám ženu z Jižní Ameriky. Ty poslouchají dema a možná první desku. Mm. Možná. Možná. To není jistota. Ale jako upřímně řečeno, je tě hezký, že tomu člověku se o tebe líbí aspoň něco. Mm. Jako to, aby se mu líbilo všechno. Kam šel Borg, to nevadí, ten by ti to potvrdil. Výborná, úžasná black metalová kapela, která snad nevyhrála jediný koncert, Kvist. Úplně jsme to zbožňovali. 94 vyšlo. Forkunsten má Evik Vike, pro umění se musí zemřít nebo tak něco, nebo utrpět. Já nevím, jak se to čte norsky, ale bylo to úplně neuvěřitelná deska. Měli předtím jedno demo, které je totálně garážový, a tuhle desku. A je to nesmrtelný kult, a všichni z toho naprdeli. Na druhou stranu, to je jediný recept, jak vlastně můžeš ty lidi, viď Borgu, Kvist,
A, jo, to jsme jistili po 10 letech, že to název znamená větev. Hovno. Ta kapela je větev. Ne, hovno, větev. Že ta kapela je prostě větev, ty vole, jako co, kvist, větev? No dobrý. A nejeli tour z Demelich? Nejeli nikdy žádný tour. No protože ty mají větvičkový logo, že jo? Tak, tohle. Ale Demelich jsou úplně větvičkový, ale teďkon viděli jednu instrumentální skladbu asi po 100 letech novou a všichni koncerty, kde, kdy, co, a oni se nic neodpovídají, že jo? Ale prostě ta kapela nahrála jednu geniální desku, předtím měla jednu demo, který znají tři lidi a to je celý. Tak to je jednoduchý. Takže jako ale kdy, no, ale jako víš co, i u Likatej jsou lidi, hele, ty Appalling Spawn, to mě bavilo, to bylo, ale ta Likata už je takový... Fakt? No jasně, jasně, ty vado. Já jsem poslouchal... Neznáš Abra? Já jsem poslouchal samozřejmě... Jakmile vydáš více než jednu nahrávku, najde se někdo, ti řekne, že ta druhá stojí za hovno. A budou 90% oproti tomu, který řeknou, že ta první je rovná, ta druhá je lepší. Je to tak, je to tak. A já si, základ je nedělat žádnou druhou nahrávku, musíš mít jenom jednu, pravda, no. Protože pak na tebe buď všichni Sluhlasi. Úplně serou, anebo tě úplně uctívají. Jakmile vydáš dvě desky, já jsem si to ověřil s Kultem, to bylo úplně nejvtipnější. Mě napsal nějaký kluk do mailu, a to vyšel 2013 Asketic, a Fred úplně rozčilený e-mail, samo jsem skončil, a já... To je pracovní e-mail, nebo jsem vzal na pracovní e-mail, tak já myslel jako ve firmě, nebo co, či jsme naštvali, nebo o co jde. A on, jsem totálně zklamaný, taková čistá Ku Klux Klan kapela natočí najednou něco o nějaký špinavý cigánský bohyni. A říkám, co to je za debila? Hele, to byl nějaký kluk z Kolumbie, který si domníval, že ty španělský Nazareno z Capiroc mají něco společného s Ku Klux Klanem. A byl naštvaný, že druhá deska je vokálí. A tak jsem si tam našel nějaký jeho profil na Facebooku. A ten kluk byl úplně černý, já byl z Kolumbie a vadilo mu, že jsme Kukluxklan. Tak, si nevěděl, to tak jsem si říkal, tak dneska je možný fakt, že všechno to tady zavolá. Ten dokument, jsou normálně jakoby náckové, ne nacionalisti. A já vím, že lidi jsou úplně blbí, ale jako tohle mě fakt jako překvapilo v přímé konfrontaci, že si Černoch z Kolumbie stěžuje, že nejsme Kukluxklan. On byl zklamaný z toho. No. Samozřejmě. To mě přišlo úplně komický. Samozřejmě. No, tak jako to jsem si říkal, možná nemusíme jako tancovat na každém, netřeba být v každém hovně za kvrdlačku, jako úplně takový, no, tak to mě třeba překvapilo, ale to je přesně ono, jakmile uděláš více než jednu desku, tak neexistuje možnost, že by si někoho nenasral. To je jasný, no. Ten Ishan celý život poslouchá, že po demo to je na hovno, po první desce je to na hovno, po druhý desce je to na hovno, po třetí je to na hovno. Tam se přidávám já. Jo, a zase samozřejmě nemám pravdu, nebo nemám. Je to zase jenom nějaký můj omezený pohled, protože já jsem musel žrát tohle. Ale musíš si to ty jako interpret nebo hudebník přebrat. On má ode mě rád tyhle a tyhle desky, to je krásný. No tak všema jsem ho neoslovil, nevadí. Ale má ode mě rád aspoň něco. Jsou lidi, kteří ode mě nemají rádi vůbec žádnou desku. A jsou to kamarádi. Hele, když se tě zeptám, absolutně anonymně. Kolik máš kamarádů z kapel, který máš rád jako lidi a zároveň se ti od nich nelíbí vůbec žádná deska? Takový lidi určitě jsou. Jsou. A jich mám hafo. A mám je rád a rád je uvidím. A neznamená to ani, že ty desky jsou blbý. No tak hold mě to nechytlo. Je to přece není povinnost. Důležité, aby oni z toho měli radost a někoho jiného to bavilo, nebo aspoň dostatek lidí to bavilo, aby oni z toho měli tu radost. A pokud je to úplně v pohodě. Hlavně se nepřeceňovat v těch pocitech, to je důležité. Jo, tak to říkal ty vole kámoš, když jsme jeli tour, tak jsme se přesně o tomhle s tom bavili. A to je takový to, když se někdo zeptá, ty vole, a co říkáš tady o týhle kapele, jako ty vole, co si o nich myslíš, jako o muzice? A ty na to odpovíš, jo, to jsou super lidi. to je dobrá schovávačka. To je dobrá schovávačka, ale ještě se to dá říct líp, ještě můžeš říct... Nebyl jsem poctěn tím darem to pochopit. To je takový kulantnější, kde se jako děláš trošku ze sebe volá, ale zároveň řekneš, že hele, mě to vůbec nebere. Ale to ve finále pořád ještě znamená, že to je vlastně ta kapela špatně. Mně se třeba nikdy nelíbil Dillinger Escape Plan. No ta, to znamená, že ta kapela je blbá, asi těžko, že jo? Tak samozřejmě, no. Jo, jako je spousta kapel, který já jsem v životě neocenil, neslyšel, ignoroval, nebo... Já nevím, je hodně takových těch, tak ten metalcore, ten má spoustu takových těch kapel, jak se jmenují vždycky nějakým souvětím. Matlala jsem chleba medvěde, nebo takový ty prostě hrozně dlouhý názvy, nebo za soumraku tamhle skákali delfíni napříč univerzem, nebo prostě takový hrozně dlouhý názvy mají.
A já vždycky, tyhle, vůbec nevím, co to je. A teď tyhle koukáš, že ta kapela, já nevím, hraje někde, já v Německu mají 10 koncertů a nejmenší je pro 3000 lidí. Tyhle, tak asi něco dělá, asi něco dělají dobře. Já jako. Jsem četl jenom nadpis. No, nejsem já jedinej chytrý, kdo si všiml, že to není dobrý. No jasně. Asi je dobrý, já jsem si to třeba nemusel všimnout. Tomu deadcoreu. Včera jsem četl nadpis článku, neotevřel jsem si to, protože jakoby dál mě to nezajímá, ale že deadcore teď zažívá nějakou renesanci asi, nebo... Který jakoby... styl nezažil renesanci, že? To je v pořádku. Už ale to jsou i deadcore, jo. I new metal, ale jakože deadcore je v podstatě... Já si myslím, že možná i nějakým způsobem konstantně je to taková jako masová... Já se přiznám, že mě se deadcore nikdy nelíbil žádnej. Ne. Já jediný, co vím o deadcoreu, je to, že když jsem hrál v Despise, tak hodně těch deadcoreových kapel, já nevím, jaký rozdíl mezi deadcorem a metalcorem, to je jedna věc, taky nevím. To je taky můj problém, ale hrozně to zbožňoval Bave, zpěvák z Despise, nebo basák tenkrát. A dneska zpívá v Elysium. A ten prostě vždycky miloval kapely, a zrovna ty Dillinger, to vím od něj, a pak spousta dalších, a on vždycky tohleto úplně, a mě prostě nikdy neseděl ten zpěv, já jsem mu říkal mezera metal, oni vždycky, když udělali riff, tak tam měli nějakou stopku a bylo to nějaký složitý. No, jsem docela jednoduchý člověk, mě to jako moc nebralo. A to ještě přece neznamená, že já budu říkat, že celý ten styl je prostě debilní. To je takový to, mně hlavně připadá, že u nás je takový... Ale on je. Debilní. A tak ono, jako a death metal a black metal je co, to je to, co se vybírá jako z nejlepších, co chodí do menzy. Já bych to tam nepřeceňoval, ty. A tak, hele. Já myslím, že se na spoustu věcech shodneme ohledně... Ale zase nedělej si iluze o tom, že by autom si poslouchali jenom nejchytřejší lidi na světě. No to se nedělám, ale... ale deadcore. Oni metalisti obecně nejsou jako výběr z bohulí. Já si bavím teď o tom stylu deadcore. Pojď se na mě, jaký nejsem zrovna nejvotřejší zuška z penále. A to nejsem nejhorší. Jsi v pohodě. No jo, umím dát dohromady souvětí. A tak bych to napsal, protože tak tam nemám hrubky. Já umím napsat větu bez hrubek i se dvěma promily. Ne, prostě nepřeceňovat to, nehejtit, já nevím. Takhle, já jediný, co si všímám, že jako v čem jsem asi ne úplně standardní, je to, že nebo tam možná dělají ty sociální média, ale někdo napíše, že tahle kapela mě vůbec nezajímá a proto stráví každý týden hodinu vypisování meky na hovno. No mě když něco nezajímá, tak to neposlouchám ani o tom nepíšu. Proč mít tolik toho proč trávit tolik času aktivitama negativníma ohledně něčeho, co by mě nezajímalo? Už mě to nezajímá, jak mě to nezajímá, někoho mě to třeba baví, pohoda, co já s tím? A to je česká natura, ale víš, jakože to vlastně není úplně normální. Ale já mám teda pocit, že to... V tom metalu vlastně... No ale vidíš, metalu to je... Metalu to je úplně všude. Hele, v Jižní Americe to není jiný, v Asii to není jiný. Prostě a dost často mají ty lidi takovou tu věc, oni třeba neřeknou. Ty vole, tahle kapela má novou desku, to je skvělý. Oni řeknou, tahle kapela má novou desku, to je skvělý, to není jako. A teď výčet 20 kapel, který je serou. Proč? Co pak nemůžeš pochválit nějakou desku bez toho, abys umyl prdel 20 lidí? A samozřejmě do toho vstupuje takový to, mě je 45, to za nás byla tráva zelenější, no, všechno jasný, lepší, bušty byly poctivější, dneska je všechno na hovno. Prdlajs, my si to pamatujeme, protože když nám bylo 20, tak jsme neměli kocovnu, všechno bylo super a ono dneska to je zase jinde. Já prostě, když mě něco nebaví, tak hlavně to je tak strašně jednoduchý něco vypustit. Proč bych se tím zabýval? Takový muziky, která mě baví. Já mám jiný problém. Já nestíhám poslouchat všechno. Mě spousta lidí předhazuje, tohle je super, tohle je super, tohle je super, tohle je super. Já nevím, ale mě třeba, že tak ve filmech. Já si vzpomenu dneska na milion filmů. Mám rád sci-fárny, mám rád horory, mám rád komedie. Za posledních 10 let se vyhrnulo takových filmů, které jsou tak úžasný. Hereditary, Everything Everywhere, All at Once. Takových, no, Interstellar, strašná kvanta úžasných filmů. Jeden lepší jak druhý. Já nevěřím, že v té muzice je to jiný. To, že my jsme zaprdění, zvyklí sedět, koukat na něco starého, tenkrát bylo všechno lepší. Možná ty věci byly, já nevím, v nějakých vlnách revoluční, pak se to zase víc míchá, pak se zase vyvinesí něco nového. A takhle to cítím stejně, když čtu komenty, a není jich málo ohledně death metalu, ale může se to stáhnout na jakýkoliv jiný styl, který začínal už v 80. letech, jo. Proč bych poslouchal tady ty kapely, když já si můžu poslechnout prostě, vole, Morbid Angel, vole, nebo Autopsy, vole, víš co? A jako, já když tohle čtu, tak si říkám, že ten člověk je buď úplně debilní. A pak jdeš na koncert Mr. Ming, který hraje vlastně black metal, který už to jich schrábil, ale ty vole, takhle se ti klepou kalhoty,
Má to novou energii, hlusinou, má to totálně nový protože vítr, prostě to je dobrý. A vlastně to není nic jiného, než co se vymyslelo v roce 95. Ale hlavně i v těch letech 80, 90, tak ty kapely přece, každá z těch kapel nebyla jakoby originální. Jo? V 99% to vždycky byla fúze něčeho, co bylo předtím. Přesně tak. Fúze něčeho, co bylo předtím, anebo když už se teda něco vymyslelo, tak vezměme si třeba švédský death metal, kde prostě ty vole, já jsem na to hodně alergický, protože já miluji Entombed, totálně. Ale prostě ta krabička skurvená, jo, heavy metal dvojka. HM dvojka, no jasně. No, tak ta pak, vole, dala úplně ten samý, vole, feeling v ostatním kapelám, jako jsou Dismember, ty vole, jako jsou Carnage, jako jsou, a to vyjmenovávám ty, Carnage určitě lepší, Dismember, já jim nemůžu prostě přijít, vole, moc na jméno, protože já v tom slyším Entombed. Já jsem první slyšel Entombed a prostě miluji Entombed, a pak, vole, slyším Dismember a prostě ne. Už je to ne. Na tom postavený, jasně. Je to, já vím, že to je jiný, ale pro mě není, prostě nějak to Unleashed, vole, a tyhle ty jsou vždycky v něčem songy, který miluju, ale vlastně ty vole, teď se poslouchám, tak jsem úplně to samý, jako ty lidi, co píšou. Ne. Vlastně úplně to samý. Ne, nejsi, ale jsou věci, které tě ovlivnily, jak tady jsi zapamatoval, a jsou věci, které vnímáš jako přežvejkávání toho samého. No to, ale Entombed byli první. Jo, to asi určitě. No ale dobře, a tak když se vezmeme jakoby v ostatní kapely, tak i když ten styl vznikal, tak stejnak byl nějaký zvuk vždycky, nějaký, víš, jakože to nebyla co kapela, tak totální originál. Ne, tak Venom chtěli mít texty Sabbath a hrát jako Motorhead a vznikl z toho Venom, že? No jasně. A vlastně to tak jako byla fůze těle věcí. Takže ono, takhle to je, ale důležitý je, jako, já si pořád myslím, že ten čas prověří ty skladby jako takový. Když si prostě, když uslyšíš Countess Bathory nebo Black Metal jako takový songy od Venom, tak prostě ty jsou zapamatovatelný a ty si nespleteš. Stejně tak, jako když uslyšíš, já nevím, něco od Entombed z této doby, tak to taky si nespleteš. To jsou prostě ty etalony. Totálně, no. Jo, a můžou být i moderní žánry, můžeš se bavit o Fear Factory. Když zahraje něco, tak řekneš, to je jak Fear Factory. To je ta dobrá věc, když tě přirovnávají k něčemu. Ale neřekneš, tohle jako ty, co hráli jako ty. Ne, vždycky se vrazíš tomu originálu. A to je to, co je jako podle mě ta nejvíc berná mince, když tě k něčemu přirovnávají. To je perfektní. Já. Tohle, když se někomu podaří, klobouček. Jedna z kapel teda, která vydala album, ty vole, až po miléniu. Kterým? Já jsem starší člověk. Ne, tisíciletí z nás nedělej, já si dělám srandu. Repugnant? No. Tak. Já od nich životě neslyšel žádnou desku. Ne? Ne, já si pamatuju, až jako, že jsem koukal, co se dělo před Ghost, tak jsem koukal, co to by jas dělal a viděl jsem nějaký videa. Počkej, ty vole. Takový příjemný trežitík mě to přišlo. Příjemný trežitík, ty vole. Tak jsem se do toho neponořil, tak jsem obolil. To můžeš, ale až po natáčení, takhle budeš šmícky mluvit. Ty krám. Málo platný, většinu času tady mluvím já, rozkopí mě až potom. Že jo? Kde ten pradil, co tady čepuje to pivo? Hele, představ si prostě, vole, Morbid Angel. Ale vole, rock'n'rollovější. A ty vole, je to prostě... Pomalilo si zopakuju, děkuju. To je jedno, je to fakt geniální dneska. A co jsem chtěl říct je, že o Repugnant jsem... A víš, že ho propali ty špičatý uši? On má hrozně divný uši. Počkej, nech mě domluvit. Já nevěděl, že ještě pokračuješ. Jsi vypadal, že končíš. ne, za chvíli budu, ty vole. To je deska, o který se mluví, že kdyby se vydala, vole, v 90. letech, na začátku to, tak by byla kultovní stejně, vole, jako... A kdy to nahráli? Cože? Kdy to nahráli? Já si nepamatuju přesně, vole, rok, jestli prostě začátek milénia. Takže oni nahráli něco v roce 2002 a ty přemýšlíš nad tím, co by se stalo, kdyby to nahráli v roce 95? Lidi o tom tak mluví, jako, že kdyby se tohle to nahrálo, jakoby... Mně to připadá jako sci-fi filmy, co kdyby byla jaderná bomba v roce 1740? Kdyby byli v prdeli ryby, no nenahráli, no. Jako nějak se... True, ale... Takhle, má ta deska něco, co v té době neměl nikdo? Myslím si, že jo. No, myslím tak si, pak je to zajímavý. No, pak přinese něco novýho, ale potom by nemělo vadit, že to nahráli v roce 2002? Pokud je to nový. Pokud to je to nový, jak to bylo nový tenkrát? Jakoby ono se to bere jako moderní klasika. Vlastně už to tak moderní klasika není, že? Už je to, vole, 22 let, ale... Hele, tohle je můj problém. Borku, znáš, vole, Repugnant. O, děkuji. Do píči, kluci, ty vole. Ne, tak jako... Že se znáte Gorgoroth, ty vole.
No tak ten udělal větší cirkus, maloplatný. Jako. To byl učitel zeměpisu, mimochodem ten druhý zpěvák. Odkaď zase, od Gorgorod. No, had? No počkej, byl pest a pak had nebo v obráceně. Jeden z nich byl učitel zeměpisu. Na střední. Dobře. Dobře. Z Rumburaka. Dobře. Chycelej strať, máme nějakou kontinuitu. Já jsem tady, vole, vysázel všechny vtipy, vole, o Hentai Corporation. A na to jsem hrdý, jako to se mi povedlo. Já nevím, jestli tady... Jako, jsem daleko větší úlet než já. Jako to, co oni si dovolili na stage, to abych se nedovolil nikdy. Ty vole, oni jsou super. My máme zkušebnu vedle nich na Švábkách. A už docela dlouho a ty vole, myslím si, že jsme si každý z těch kapel prošli nějakýma fázema životů, kdy ty vole nám nebylo úplně dobře. Já vůbec nevím, jak oni můžou být starý, čověče. Oni jsou stejně starý jako já, mě bude ty 35. Ježíši Kriste, takovýhle mladý, dobře. No, mladý, viď? Řekni to ještě jednou, prosím. Ne, tak jako, víš, mě to třeba všechno relativní, protože já na jednu stranu se bavím s lidma, kterým je 35 a pro mě to jako... Jo, mladý, protože to je o 10 let jinde. Na druhou stranu pak jdeme točit, já nevím... Hele, v lednu si sem budu... Do TT, do propasti a přijde tam Janda v bačkorách a... Co tady točíte? A říkám, no to jsou klávesy a tohle z toho. A kdo vám to hraje? A říkám, no, ten tady není, my to máme jako puštěný jako potom z backtracku, protože klávesáka nemáme. Co to tam serete, když vám to nikdo nehraje naživo? Frér, 85, hraje 60-letý výročí kapely. Říkám, vy už jste... Říkám, no tenkrát to bylo 55 a říkám, jste 55 let v Olympiku? Říká, ne, já jsem tam o roky díl, ale předtím se to jmenovalo Karkulka, Karlínský kulturní kabaret, pak se to přejmenovalo Olympik. Hruze. Ten člověk prostě jmenuje 85 a hraje 60-letý výročí kapely. Ale takhle, to je takový scvrklý to, ale tohle tomu jsou nejúžasnější Rolling Stones. Ta kapela v 60. letech začala hrát stadiony a z toho nikdy nespadla. Ta kapela hraje přes 60 let stadiony. Já neznám, jako při vší úctě k Beatles, já miluju Beatles. Taky. Ale to, co se povedlo Rolling Stones je pro mě největší kapela na světě. No, protože vyletět na stadiony a držete 60 let. Já jsem viděl nějaký video, to mi poslal kámoš. Mimochodem, on není vůbec muzika, on je tanečník. A poslal mi to. Říká, vidíš to? Obrovský okno, prudký světlo, tam taková silueta, takovej nějaký úplně, já myslím, že to je David Bowie, taková androgynní figura, úplně hubeňoučka. Říkám, co to je? To je rok starý video Micka Jaggera, jak se připravuje choreograficky na nový turné. A tomu bylo asi, já nevím, 83. To je masakr. Hele, to pódium, jak bych to měl přejít, tak se zadejchá. On to přeběhne, zpívá, ještě u toho tancuje. A to Jagger ještě v tomhle jsou fakt husté, jo. A vem si, že tyhle ty lidi, kteří fakt fetovali, těžce fetovali, jako. Jako je Jagger, ty vole, jako je... Keith Richards, Iggy Pop. No. Richards, vole, no. A ty vole, jak to, že tenhle... Já nevím. Ozzy Osbourne, vole. Já nevím. Proč jo? Proč jsou tady? Já mám chuť chcípnout. Protože je to potřeba. tyhle lidi prostě, já nechci říkat, že tebe nepotřebujeme, aby to nevyznělo blbě, ale my tyhle lidi potřebujeme, takhle, ty lidi se kulturně v globále osvědčili. Dělej, co můžeš, aby si se dostal na stejný level, aby si se globálně osvědčil. Jako upřímně řečeno, když já byl malej harant, tak Charlie Watts vypadal z nich jako nejzdravější a nejmladší. A pak umřel, ty vole. Jako... Tak to bývá, no, ty vole. To je... Já tomu rozumím, ale... Já nevím. Já si neumím představit kapelu, který bych měl... Mám rád 90% norského bleku, ale... Já si neumím představit kapelu, který bych měl asi větší respekt, než jsou Rolling Stones. Je tak úžasný. A kvůli čemu? Jo, pohledu, ještě... Vole, furt jako, v Norsku je jedna osoba, který mám respekt úplně největší. A to je ne kvůli tomu, co skandalozního udělala, byť udělala strašně, ale jak je dobrý navzdory tomu, co udělal. A to je Faust. Faust, Bar český Aiden. Faust? Ne, Faust, bubeník Emperoru, který seděl 11 let za vraždu. To je dneska pan od rodiny, hraje na bicí z Djevel. Ten člověk i přes to všechno, co v tom bulvaru strašně zveličilo, ten člověk, když vleze za bicí, on si tam postaví ty dva šlapáky, dá si za ně dvoj šlapku, protože zvučit to je prostě moc práce. To já se kroutím jako... Ale on začne hrát. A on začne ty své breaky přes hajtku a přes vrblo.
A já normálně, já se tekutím, já taju, já se prostě tavím, já jsem na měko. To je ten člověk, takhle, je pravda, on je, já nevím, on je o pár let starší než já. Já ho znám pár let, se podíváš na Instagram, tohle z toho, on tamhle s dětma na výlet, tamhle v práci, tamhle se doproběhl na běžkách, bench press, furt nějaký činky, ten je ve formě, jak kdyby mu bylo 20. Ale prostě ten člověk zahraje kus a ta energie, co on má v těch bicích, ty breaky, ten feeling, to, co jemu se tam prostě děje pod těma rukama, toho poznáš za vteřinu, když hraje. A to je úplně jedno, jestli někoho zabil a kvůli tomu je strašně slavný, nebo prostě ten člověk tím, jak hraje, je tak úžasný, že já před ním vždycky budu chodit prostě po čtyřech a ty vole nosit mu rohlíky k jídlu, protože to je... Tak co to je a Pragged Mess? No, Pragged Mess vznikl tak jako poměrně ledabile v roce 2012, když Cult of Fire plánoval svůj první koncert a první vlastně představení živě, tak první nápad byl, pozveme nějaký kamarády tady místní, nějaký kapele a uděláme si prostě koncert. A pak jsme si trošku drbali hlavu a říkali jsme si, ty vado, pojďme přivést někoho, koho tady ty lidi neznají. Někoho, o kom my si myslíme, že to je úplně to nejlepší. A zároveň to není moc známý. A udělejme si to jako jednorázový takový festival, my a dvě kapely. No a díky tomu, že jsme v roce 2011 hráli ještě jako hostující členové Maniac Butcher v Helsinkách ve Finsku, tak tam jsme hráli Maniac Butcher, velká hvězda, v 10 večer v Helsinkách. V 6 odpoledne hráli nějaká kapela Máre z Norska. A já byl takovej zvědavej, půjdu se podívat dřív, co tam je. Ty začali hrát a ve mně by se krve nedořezal. Já úplně v 90. letech jsem byl úplně hladovej fanoušek, který koukal na každou kapelu, co se kde děje, prostě všechno. A časem, jak těch kapel bylo moc, tak se to prostě trošku otupilo. Už jsem si tak jako jezdil ty své klasiky, nic nového jsem nehledal. A tady v tomhle roce 2011 jsem najednou měl úplně tu samou husinu, co si pamatuju naposledy z roku 95-6 možná, když už jsem jako končil s tím hledáním těch kapel. A já na to koukal jak puk a říkám, to není možný. To je tak neuvěřitelně, to je přesně ten vibe, který jsem měl v roce 95-6 naposled, kdy mě nějaká kapela sebrala. Já jsem z toho byl úplně vyřízený. V tom sále bylo, já nevím, 50-80 lidí jako zatleskali, ale jako žádný hype se neděl. A já jsem pak říkal klukům, hele, pojďme pozvat ty Máre a samozřejmě s tím spojený One Tail One Head. Přivezme to sem. Uvidíme. Našetříme nějaký prachy, koupíme jim letenky, oni si udělali byl do Prahy, uvidíme, no tak, tak přijde 50-80 lidí, uvidíme. Tak jsme to udělali v Hudu, že se nám líbila ta venue, tak dneska je to restaurace a nakonec to skončilo, já nevím, nějakých 240 platících, ten klub byl narvaný, byla tam půlka lidí úplně mimo Čechy. Tam jezdili z letiště Angláni taxíkama, kde je to Hudu. A já jsem se úplně cítil blahem, jak vlastně ty lidi ocenili, co jsme tam přitáhli. A tam se u mě zažehla taková, jak měl black metal první vlnu a druhou vlnu, tak já měl tu druhou vlnu, kdy vlastně jsem znova začal jako úplně fanaticky, jak fanoušek. Kluci z One Tailu a z Mare si z toho pak dělali legraci. Říkali, my máme fanoušky, máme diehard fans a pak máme jednoho stalkera z Čech a ten za náma jezdí všude. Já jsem za ně, kromě Chicaga, kde mi to nevyšlo kvůli práci, tak jsem za nima byl, já nevím, oni třeba hráli 12 koncertů za 2 roky a já jsem byl 11 z nich, prostě jel jsem tam kamkoliv, prostě neexistovalo, nezájem, prostě letím všude. A tam jsem si jako znovu zopakoval takový to své fanouškovství z těch 90. A takhle vznikl Pragged Mess, že vlastně Cult of Fire chtěl udělat svůj první koncert a k tomu si chtěl přitáhnout ne kapely, který tedy každý zná, ale někoho, koho my jsme obdivovali a adorovali jako tyhle, tohle byste měli vidět. A to vzniklo na prvním koncertě. Druhý už byl dvoudenní ve Futuru, bla, bla, bla. Třetí, tam jsem přitáhl, já nevím, Apsu pro fanatiku, věci, které mě v životě nenapadly, že bych se mohl do Čech přitáhnout. My jsme dělali první, no, dřív, než se Báťuška dostala do Kecu, jak je to tak, první Báťušku, první Mglu, první pro fanatiku, první Apsu, úplně první koncert vůbec
na světě, Hordom Rive, první koncert, pro Fanatika byl tady poprvé, jako z půlky těch kapel to byly první koncerty vůbec všech dob v Čechách a u některých kapel to byly první koncerty vůbec. A na to jsem byl strašně pyšnej, ale po třech opakováních jsem se dostal do fáze, kde jako dobrý stačilo a cítím se jako vyčerpaný, už bych se opakoval. A uložil jsem to k ledu. A po letech přišel Michal Kusák a říkal, hle, mně se ten koncept líbí, bych to v tom chtěl pokračovat dál, mám tady tyhle nápady, on se takový víc fan do té francouzské scény. A Osod, Helmiliša, tyhle ty věci, scéna, kterou já jsem paradoxně třeba, byť ty kapely některý mám rád, tak jako trošku přehlížel. A říkal, já bych to chtěl zvednout ten prapor a jít s tím dál. A mně se ten jeho nápad líbil, i co mi říkal, co bych chtěl pozvat, tak mně se to líbilo, říkám super. A hlavně mi se líbilo, že bych jako já si na to šel podívat, podíval se na ty kapely, které chci vidět a neměl s tím tu práci. Tak jsem to předal a on udělal naprosto famózní vlastně čtvrtý ročník. 2025 bude dělat pátý a je pro mě to takový přirozený veslo a líbí se mi to, že vlastně ten člověk tahá bez ohledu na náklady. On si prostě vymyslel, já jsem nikdy nebyl velký fan War Metalu a on, já si chci udělat Diocletian, to tady chci mít. Říkám, tyho, tak jo, oni hráli někde celý rok. Jediný koncert, který byl loni, byl v České republice Exclusive Flight In z Nového Zélandu. To je prostě ekonomická sebevražda, že jo? Ne, prostě povedlo se to. Tohle to mi připadá jako naprosto úžasný. Prostě brát sebou kapely bez ohledu na náklady, chceme to nejzajímavější, chci si přitáhnout srdcovky, tady to máte. To mi připadá úplně nádherný a tenhle ten duch, který jemu se do toho povedlo přetavit, mi připadá jako nejlíp předaný. Ale zase, na to potřebuješ energii, na to potřebuješ odhodlání, na to potřebuješ nějaký čas, na to potřebuješ chuť a nějaký ten plamínek. On ho má a já jsem se nominoval, říkám, já ti to předám, ale s tím, že já budu vždycky taková ta ne šedá eminence, která něco zařizuje, ale budu takový ten host, který tam jako vždycky bude v tom mít jako přístup a budu si to užívat. To je super. Já se takže tohle já si strašně rád užívám. Byť jsem třetinu z těch kapel jsem posledního ročníku paradoxně prokecal, protože prostě tam přijde spousta kamarádů z celého světa, tam přijeli lidi. My jsme potkali v Hellsbell, tady nedaleko člověka. Ty, já jsem tady, já se na to strašně těším, já jsem z Nového Zélandu. Říkám, ty jsi někdo z Diocletian nebo to? Ne, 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 já je jednou viděl, ale jako já vůbec neznám. Já jsem tam přijel jako, chci se pojít do Kusnice, chci se pojít do Prahy a přijel jsem na festival. Vedle něj kamarád říkám, my jsme spolu na hotelu. Říkám, jste oba ze Zélandu? Ne, já jsem z Jihoafrické republiky. Ne, frajer, ty, z Wellingtonu, vedle frajera z Johannesburgu. Na hotelu na Smíchově, protože my tady děláme nějaký, nebo on tady dělá nějaký black metal. Zase si moc nefandí, protože to děláš, vole, v nejkrásnějším městě na světě. No, víš, to je ta výhoda, to je ta výhoda. Takže ty tady můžeš udělat, vole, nějakou horní, to je ta výhoda. Kapozorní dolní, ty vole, s kuklou na hlavě, vole, a předezí sem celý svět, vole, protože... To je ta výhoda, víš, to je pravda. Nefandí si. Ale připadá mi to strašně, hle, mně skoro 1% lidí přijedou, mně se líbí, že přijedou a že to ekonomicky dokáže ten festival ustát tak, aby byl plusový, a to mi přišlo prostě jako... Já dělám samozřejmě prdel. Já to chápu. Jo, jakože já dělám tady festival taky, který se snažím. Aby měl ten zahraniční přesah, což má, ale ne takovej jako Prague Death Metal. Jako, že... Vy totiž děláte daleko víc striktní věc. Vy děláte jako úzkoprofilovku. Prague Death Metal je i přes tu black metalovost jakoby širší. Vy jedete, když tohle je death metal, tak vy z něj jedete tohle. Pravda. Zatímco pokud Prague Death Metal je black metal a black metal je tohle, tak Prague Death Metal má takovýhle rozpěl. To si vystři... A psů 13. století a Abysmal Grief. Dobře, ale tak to bereš teď, vole, 13. století bylo teda teď na posledním, Abysmal Grief byly na třetím? Na posledním, no. Na třetím jenom na posledním. Na posledním 2016, ale Abysmal Grief byly, protože moje žena mi řekla, hele, to je geniální kapela, já si pamatuju to logo, mně se strašně líbilo to logo s tou rakví, ale já se u té kapely neviděl nic, kdyby mě moje žena takhle nevzala hubu a neřekla, no, ty vole, tohle to si, tady, to jsme tom se vymáchej. Vole, asi v roce 2013 nebo 2014, vole, a provařili jsme pěkný prachy, protože jsem nebyl, ty vole. A já, když jsem jim napsal, že bych je chtěl, tak oni mě psali, jsem se nesplnil. To mi udělali i Negative Plane, ty byli na dvojce jako headliner. A oni, hele, my jsme hráli v Modrý opět, jsem byl 35 lidí, v Čechách to je blbost, tam přece nás nechceš. Říkám, já vám zaplatím letenky z New Yorku a ještě chci Occultation jako druhý projekt a vám taky zaplatím letenky, hotel a přijďte všechno. A to je dobrý smyšlení. A oni si mysleli, že jsme na hlavu. Protože ale to je jenom, jak to navlečeš. Ty myslíš v tom,
minimálně evropském měřítku. Protože my jsme věděli, že nám přijede 90 nebo 80, takhle. Vrchol byl Prague, kde jsme strojka, kde bylo 92% nedomácích fanoušků. A my jsme počítali Čechy a Slováky jako domácí. Tam bylo 8% Čechů a Slováků a zbytek byli mimo lidi. Letos to bylo 90% mimo Čechy a Slovensko a 10% Čechů a Slováků. Ale jako pořád to bylo... To gro vlastně na těch, nestojí na těch domácích fanouštích, protože ty lidi přijedou na hezký výlet do Prahy a na kapely, který jinde neuvidí v takové koncentraci. Ty se musíš jakoby nalákat, ale samozřejmě takhle. Prague Death Mass, já si pamatuju, ten třetí ročník si říkal, že byl 2016. 2012, 2013, 2016. 2016. Na 2016 jsem dělal stage technika. Ještě s Danečkem. Ty jsi dělal vaše... Ty vole, teď jsem ti říkal, vole, tam, že jsem, aby měl grief dělal... Ty jsi neměl fousy, tak si to nemůžu pamatovat. No, tak dobře. A tam se... Pamatuju, ty jsi mi tam ještě ukazoval fotku pro fanatiky, vole, s ptákama, vole, že jo? No jasně. Dicks out. No jasně, no, to bylo, já nevím, 93, 4. Vole, hrozná prdel. A ty vole, pak vidím ten koncert, úplně mě to semlilo, pak jsme dělali... Problematika je prostě geniální. Pak jsme dělali na sedmičce a mám, vole, úplně super story, vole, s Polem. Poledny, ale víš, že ten člověk byl 3 roky bubeník Gigi Allen? Gigi Allen, no jasně. A zakládající člen kapely, která předcházela Incantation. Jo, ne, jo, toho člověka nemůže překvapit nic. A kámo, on přijel, vole, na sedmičku a ty vole, tak k němu pak přijel a říkám, hele, jako úplně naprosto pokorně, protože všechno vím tady tohle z toho, ale i kdybych nevěděl, tak prostě pokorně, máš všechno, co potřebuješ, vole, řekni mi, když tak, kdyby to. A on. V češtině. Chtěl půjčit paličky. Ne, ne, ne. Jenom prosím tě zajisti, aby tady po celou dobu hrál 80-kovej a maximálně, vole, early, vole, 90-ky black metal. Mezi songama. A celou dobu. Teď v Maďarsku hrál totiž, vole, nějaký skáčko, ty vole. A to bylo fakt hrozný. Pole toho dobro, prostě úžasný, ale my jsme, já jsem ho naposledy viděl, když jsme hráli 2020 na, ve Vegas na Psycho Vegas festivalu a on přišel a my jsme se potkali v Kettering, on tam přišel, ten člověk, já nevím, kolik on může být, mezi 50 a 60. On si pamatuje u všech lidí všechny jména a ví, kdo je čí žena. On za mnou přišel a blablabla, tohle z toho, celou kapelu pozdravil jménama. Tohle, tohle, dali jsme si nějaký pitíčko. A on, jo, a pozdravuj Milagros, to je žena z Peru a tohle, a já na něj koukám, říkám, tyhle, musím vám tady víc věcí než já. A on má úžasný zvyk, že když dohraje, tak se svlíkne a chodí v boxerkách a v ponožkách po celém sále. Žena s ním má takhle výbornou fotku, ty vole, jak to je frajer, ty v těch vlněných ponožkách a v trenýrkách chodí po futuru. A to si pamatuju, že tam byl vlastně ještě Baťuška, že jo? Ještě předtím, než začalo drama. První koncert Baťušky, to pozor, jestli myslíš to drama s tím rozpadem na dvě Baťušky, tak to bylo až rok a půl potom. To byl první koncert Baťušky vůbec v Čechách. 2016. A to mě vlastně zajímá. První ročník Prague Death Mass. Kde to, protože já znám Prague Death Mass od třetího ročníku. Hele, když jedeš na Vinohradech v té paralelní ulici, myslím, že to je konec vlastně Koruní nahoře, nebo něčeho takového. Je to, jmenuje se to Vinohradský pivovar dneska, je tam restaurace. A tenkrát to byla vlastně sladovna Hudu. Bylo to tak v Hudu? To bylo v Hudu. Hovno. To bylo v Hudu, protože Hudu se tam strašně líbilo jako podnik. Že měl krásnou atmosféru, vyšlo se tam... Byl pivovar, že jo? No, jasně. A dneska je tam znova restaurace. Ale ty vlastně ty šikmý okna, to byly náspy na slad. A to byla sladovna. Ty vole, já jsem tam byl nanajel jednou. Tak já jsem tam neviděl skoro nic, já tam byl jsem na jednom nebo dvou koncertech mimo. A v roce 2012 jsme tam vlastně, v pátek předtím vyšly desky Kultu, první full length Triumvirát a druhý den byl ten koncert vlastně my, One Tail, One Head, Mare v Hudu. Tam, a to počkej, One Tail. První Prague Death Mass byl Kultofire, One Tail, One Head a Mare. Jo, tak 2012, tam jsem, červenci. A na tenhle ten koncert, já si dokonce pamatuju, když jsme to dávali jako oznámení blahé paměti, jsme to dávali někam na Marast, tam k tomu udělali článeček a tenkrát nám tam někdo, já nevím, kdo to byl, myslím, že třeba říkal, tyhle, to se budou Norové divit, až dorazí 40 skalní, v jakých prdeli to jsou. A ono se to naštěstí povedlo tak úžasně, že prostě přijela půlka cizinců a klub, který měl jako ve 200 hraničil s vyprodáním, měl 240 platících a bylo to úplně po střechu a bylo to
dneska všichni, to byl ten nejlepší a jediný Prague Red Mess. No, no samozřejmě, samozřejmě. No jasně, přesně. První deska, demo, nejlepší tak, demo. Tak. Jasně. Hele, já tohle to vím úplně nejlíp, protože jak je žena z Peru, tak ty to mají ten syndrom úplně nejvíc. Ale hodně často mě to překvapí. Žena je 91. ročník, já jsem 78. Ale najednou prostě ona třeba, no, tohle je výborný, to si pust. Něco pustí v autě a já, ty je jako dobrý, ale tohle je totální vykradačka Emperor, sorry. Poslední si první demáč, první desku Emperor, ty klávesy, ty zpěvy, ty fráze, to je úplně vykradený. A ona, to je demo Nocturnus. A já, to jsou taky ty pidlikačky na kytary s těma klávesama. No, to je demo, to je předtím. Undead Journey. A to je nějaký demo 88-89. Říkám, počkej, první demo Emperor je o pár let později. Hele, normálně, když se a pak čteš rozhovor, já i Sean. Můj největší vzor byli Nocturnus. Ty vole, ten první demo Nocturnus je normálně vykradený. Ta první demo Emperor je vykradený Nocturnus až na půdu. Tam je bubeník z Morbid Angel. No jasně, demo, ten hrál Abomination, no, že jo, no, ještě zpíval. Jasně. Mike Browning. No, samozřejmě ten vokal za mě. David Vincent, vole, naprosto je to, legendář. Ale tenhle byl skvělej. Ale když si pozrekneš ty demáče, tak si říkáš, tyba, to snad není možný. Hmm. To je tak, ty klávesy, ty hlasy kytar, ten, říkám, tyba, to je Emperor až na půdu. Až jsem byl na stane, že to je vykradačka. Další věci, žena přitáhla nějaký kazety, říkám, tyba, sorry, ale tohle jsou Mare až na půdu. To je jako, jo, to je výběr z dem 96 až 98, Templo Negro z Argentiny. Mare ještě 4 roky neexistovaly. Takový ten The Mysteries, prostě ten takový ty poločistý, takový ty atilovský vokály, co byly na The Mysteries. Tak to je tam. Žena přitáhla 4 kazety, pak to tady s někým směnila, říkám, ty vado. Takže ne, dobrá studnice teda jako. Hele, ona je tak. Metal Archives možná. No, ona je ta YouTubeová generace. Ona si našla všechny takový ty prapůvodní vzory, ale ona jako dokázala vždycky jako najít ty kořeny. Ona je 91. ročník, ale ona přišla, já jsem v životě nevěděl. Ona je 91. ona je mladší než já. No vidíš to. No, skoro 13 let. No ale ona si prostě našla všechno. Kapely jako Black Hole, jo a takovýhle, já jsem vůbec netušil, že to existuje. To byly tak neuvěřitelně zajímavé nahrávky. Ale ona prostě dokázala prolíst všechny ty kořeny a najít ty, já nevím, Hell, spousta takových kapel, kterých jsem v životě neslyšel. Mm-hmm. Úžasný. Proto já jsem hrozně opatrný, když mi nějaký mladěz, hele, tohle je zajímavý, tohle, ne, já vím všechno, ale já jsem viděl Bátory. Jo, jako Bátory super, ale je takových ty věcí. Ty jsi viděl Bátory? Ne. Když nehrál nikdy živě? Naposledy hráli živě, když mě bylo 6. Hráli živě, jo. No možná v 86. 5. někdy něco takového snad možná měli. Nevím, pro mě, ale takhle, kdybych dneska měl vybrat jednu jedinou black metalovou desku na světě, tak Under the Sign of the Black Mark, nevyberu nic norskýho, sorry. Enter the Eternal Fire a Equimentorn, tyhle ty dvě věci, kdyby měly definovat black metal, tak nepotřebuješ nic jiného. To je prostě konec. Já proto říkám, jako já nerozumím black metalu, ale mám rád tu první vlnu, jako jo, že jako Celtic Frost, Hellhammer jsou samozřejmě super, ale Celtic Frost za mě lepší. Ale v tomhle já jsem úplně blbej. Mně došlo až 3 roky zpátky, že obituary, když se odmyslíš zpěv, tak ty riffy, to je totální Hellhammer. Já vím, ale no. Ale mi to vůbec nedošlo. V obituary se mnou nebav. A ty vole. Ty nemáš rád obituary? Nemám. Já úplně miluju. Nemám. Ježišmarja. Já úplně miluju Zahrob. Nejlepší kapela. To je úplně geniální. Já úplně miluju. No, úplně strašně moc. Ale je to vykradnej Hellhammer do prdele. Já mám stokrát obituary než Hellhammer. Vysvětli mi tohle. Když nemám rád Slam a Brutal Death Metal, proč mám rád Licata a Flame? Když miluji Hellhammer a Celtic Frost, proč mám rád obituary? No, protože Licata a Flame primárně vůbec není Brutal Death ani Slam, ale víš, teda jen, já kromě Suffocation jsem vlastně nikdy moc na ten měl ani Brutal Death ani Slam, ale jsou dvě kapely, na který kromě Suffocation miluju za hrob. Embryonic Death. Regurgitated the Dead je demo, který to vyšlo 93, myslím 92, to je úplně neuvěřitelná věc. A 2007 jsme měli turné s Devourment. Devourment? Jo. Ty pičo. Jasně, Evropu. Ale ještě... Počkej, z Licata? Ne, z The Spice. The Spice, jo. Z Licata už celou 2-2 do ten sound. 2007 s Devourment. Ale Devourment natočili desku Obscene Majesty.
A to je nějaká, já nevím, pár let zpátky, to je docela nový. Mm. Já jsem si vždycky myslel, že ten slam už nemá jako kam jít, to je úplně, to je dead end, to je prostě slepá ulice. No. Obscene Majesty je nejlepší slamová a nejbrutálnější, to je, tady je tlustá čára a za ní už to nejde a oni jsou dva metry za ní. To je tak... S tou novou deskou? Jo, to je tak strašně neuvěřitelně, já jsem v životě neslyšel v Brutalitu nic, co by bylo brutálnějšího a to je tak strašná prasárna. Oni prostě... Jo, tak tady jsou hranice, tady rychlost světla, přes tu to nejde. Tak my půjdeme 20% za. Bum. A ta desk, oni se na tu desku vytáhli bubeníka, který hrál poslední na demu, který je takový švidravý čuně, nehraje to vlastně moc čistě, ale je to strašná prasárna. Kytarista se rozhodl, že na to sere, že bude zpívat. A basák se rozhodl, že bude hrát na kytaru, osmistrunou. Teď se lečí někde chudá z rakovinu. Ty vole, ta deska je... Já jsem v dějinách slamu je pro mě jediný Mount Everest na třetí a to je poslední deska Devourment. Já to do dneška nejsem schopnej pochopit, jak je to je tak strašně dobrý a to je tak strašně daleko. To je pro mě, Ježíši Kriste, to je ne, pro mě jasná zásada, jakmile má kytara. To nevadí, nemusíš rozumět všemu. Kytara má 8 strun, tak to pro mě znamená, vole. A on hraje na ty první tři jenom. Šeltovka, kraťasy, ty vole. Ne, bacha, my jsme hráli, já nevím, v tom klubu, na tom Vegas o půlnoci, protože evropská kapela, oni hráli někdy 6 odpoledne a Fred přišel a měl latexový zlatý kalhoty. Nice. Ty, to bylo nejvíc, to bylo nice. Já jsem si úplně kvet. Nice. Andrews, to strašně dobrý, to je, neexistuje, to je prostě, oni protáhli to patro, co stanovili ve slamech Suffocation před 50 lety, tak oni prostě protáhli o 3 patra dolů. Obscene Majesty je nejlepší slamová deska na světě a nic se jí nepřiblíží. Ani Devourment se už nikdy nepřiblíží. To nemůže udělat líp. To je tak skvělý, že to prostě nejde udělat líp. Dobře. Musíš s tím nějak žít. Já se pokusím, no, ale jako můj podcast se jmenuje Fury Up Your Ass. No. Víš, proč to... No, Fury je zběsilost, je Up Your Ass je až do prdele. No, ale víš, proč... Víš, na co to je jako odkaz? No já si pořád typu, že to je Fury na zvedstvilce trojky. Ne. A to není. Ne. To už tak jako nenápadně naznačil. Frenku. Kluci, tak já vás poučím. Víte, jak se mělo jmenovat Kill Em All od Metallica? První deska od Metallica se měla jmenovat jinak než Kill Em All? No. To nevím. Měla se jmenovat Metal Up Your Ass. Jo, počkej, to jsem někdy slyšel. A měli tam, vole, na obalu byla, vole, toaletní, vole, prostě hajzl, vole. A stýšel... Místo kladiva z krví. A stýšela ruka, vole, s mečem, vole, která jako mířila... Jako že prostě píchl... tam nebyla, ale jakože prostě metal... Prostě z metal, hajzlu tě to píchne do řití. No, Metal Up Your Ass. A neprošlo to u... Ne u labelu ani tak, ale u distributorů, nebo... To si umím představit, protože tenkrát ta doba si vás... Že tenkrát ještě nebyl prý jak se to jmenuje, ty vole... Parental Advisory. Tak. Tak, advisory, jo. Tak, ale i tak to bylo prostě, v té době si nikdo nelajznul, že by tohle to měl prodávat jako nějak masově nebo něco tak, takže oni se museli změnit název na Kill Em All. Ale, já se nemusím spokojit. Kladivo z krví bylo v pohodě. No, z krví a z jak... Počkej, z krví v pohodě, ale pak na garáž byla prej krev a mrtka. To nevím. No, prej jo. A vím, že Vlady dával na trička nějaký dead karmy. Ty, co máchal v tom čaji, voleji a ve všem možným. Hmm. Ale no, tak to nevím vůbec. Jo, no. Metal Up Your Ass, pamatuju, že se o tom mluvilo. No. Ale takže... že se nahradil metal z běsilostí. No, tak svojí značkou, že jo. Jsi tady ročník. 80, nevím, už jsem to říkal. Já se to nepamatuju, to neznamená, že se to pamatuju. Ty vole, to je super. Děkuju. Ne, ty jsi jaký ročník? 78. Ty vole, to je super. No to tak super není, ale je super, že jako... To furt ty mladý takhle jako berou se ten správný konec, to mě baví. Vole, to je jasný, ne? Ale no jasný to není. A tak si vem, vole, Morgul a Refor, to jsou... Pro mě je Morgul akorát jako Muscle Blades, pana prstenu. A to jsou kluci, kterým je, vole, 18, 19. To je Morgul. Trash speedová kapela, vole. Já znám akorát Exorcifobii, ty vole. No, tak s tou... A to ke mi dorazilo loni. S tou tady budu mít taky podcast, ale... No. Ale ty neznáš Morgul? Refor? Morgul Blade znám, jako s panem prstenu. A zdraví. Umíš něco ušívat?
Morgul, nevím, to je chápe. No jasně, to jsou mladí kluci. Ty já vím, že je ten Faust s tou přehláskou, to vím, že existuje. No, tak to jsou, Morgul to byli mladí kluci. Ale jako takhle to, že já nevím, že to existuje, to, že znamená, Kristofer. To znamená, že jsem možná starý nebyl, co něco si jako nevšim. Já vždycky bych nerad, jako aby to vypadalo jako, jo, to já neznám, to je no, nic, Faust, ne, hovno. Faust byli mladí, jsem ale teď už je 28 třeba. Jo, tak to jsou starý. No teď, ale, počkej, ale já znám, vole, o dobrý jim bylo, vole, málo, ale teď Morgul, vole, těm je méně jak 20, vole. Morgul jsou prostě mladí týpci, vole, pod 20 let a nahráli... Odkud jsou, z Prahy? Ne, od Brna nikde, jako ty vole. Co se a mají splitko s nějakou českou kapelou? Nemají, ty vole, udělali demo, teď vydali album na důležitě. Já to nemyslel vážně. A ty vole frajeři jedou, vole, prostě totální Sodom, Destruction, vole, Worship a... Jako no ale který desky, pozor, jako... No, ty vole. Starý úplně do píči. Ty starý, vole. To je pěkný. No. Sodom se povedlo. No a proto ti říkám, jako jo, že my jsme se o tom tady bavili předtím, teď nevím, jestli jsi tady byl nebo ne, ale já myslím, že jo, ty vole. Ne, nebyl jsi, ty vole. Já jsem tu dneska skoro od jedný. Já od 12, ty vole. Já jsem se vedl na 40. Ty pičo. Takže jestli tady byli předtím, tak jsem tu byl. Teď už máme i plno těch oldschoolových kapel, ale... Který? Ty vole, Plague Patrol, Mordlok. Mordlok si pamatuju, no. A ty jsou vám nějak částečně... Bubeník náš, tam je vlastně jo, kapelník. Kytarista, tak. No, a vlastně pak tady teď začíná nová kapela. Oni hráli před těma mýkama, to, na té sedmice, jak jsem byl. Jo. A pak tady začíná úplně nová kapela, bo taky lidi, kterým je, vole, 19. Mimochodem na tom koncertě na té sedmice se hrál pěknou roli zase Jirka Zajíc. Já říkám, ty vole, to má skvělý zvuk tady. No ty vole, to zvučí kuře. Já jsem vůbec neviděl, co to je za personu, tenhle ten pán. Nebo takhle. Pičo, no já vím, co to je za člověka, ale jako vůbec jsem neviděl, že to je on. To mi zase uvede toho, jako Jirka Zajíc říká, ty vole, no, to je kuře. Zajíc, vole, to je kuře, ty vole. Zajíc představí kuře, to je normálně jak oddělení, ty vole, normálně divočina domácího zvířectva. No, je to v prdeli, no. Tak to mě velice mnohem překvapilo. No. Takže já ti pak ještě pošlu odkaz na Morgul. Refor teď vydávají super desku, což jsou vlastně podobní lidi, nebo mají stejného bubeníka, jsou to úplně jako lidi okolo dvacítky a hrajou, ale takový Sepultura, starý trash. A ty jsi fanat do Pána Prstenů? Jsem, no. Jak se jmenoval ten kopeček, kde morgulskou dýkou píchli největší z devítky Froda? Větrov, ty vole. Nalejte mu někdo něco. To píči, ty vole. No jo, no, Větrov, ty vole, no. Ráno, co se nikdy celo nevylečilo. It will never heal. Já to viděl dva dny zpátky, tak jsem chytrý, viď. Dobře, tak já bych chtěl Tomášovi Cornovi tady poděkovat. Ty už mám jako jít, jo. Běž už, ty vole, do prdele, ty vole, hlavně. Yeah. Ne, děkuji, to bylo super. Ty, ne, ty bys měl hlavně vyhrabat nějaký ty lidi, který jako, na kterých já jsem se vozil, že jo? To bylo taky super. Jako na Daveovi? Já myslím třeba Petra Tomáka, Vlada. Jo, takhle. Ne, ty bys jako... vozil úplně... Hele, jak to bylo to stará hláška? Všude, kde jsem byl, vším čím jsem byl, byl jsem rád. Či je to hláška, nevíš, ty někdo svět? Nevím, ale už jsi řekl 3x za ten rozhovor. Já mám pocit, že jsem na ní několikrát myslel, ale řekl jsem ji až poprvý teď.